Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, je tady po delší pauze další fotbalový podcast. Dneska jedeme o Chelsea, klasicky vás zdraví úder na dvojce Volko a Práža, ahoj. Ahoj. A dneska tady máme klasického zastupce Luboše, ahoj. Čus. A zároveň i Jula z fotbalového Varu, ahoj. Ahojte. No a Velko, pojď nám říct, o čem si budeme dneska povídat. Samozřejmě o Chelsea, ale jaký témata? Konečně si nebudeme rozprávať o ropákoch z Chelsea, ale prostě o amerických zapredancoch. Vítame v rodi. Vítame vás v rodine. No a prejdeme si nejakú tabulku. Vieme, že v Chelsea sa toho udialo hrozne veľa. Zmena majiteľov, zmena manažera, klasicky áno, takže to tu máme. Lukakovi sa nezlepšil prvý dotyk, odišiel. Ďalej tu máme príchod Sterlinga, kauza Ronalda, neviem, Ligu majstrov. Čo tu máme? Nového manažera Chelsea. A to je tak skrátke asi všetko, ale samozrejme vždycky sa zamotáme, vždycky niekde dojedeme, kde to ani nečakáme. Takže ak sa pozrieme na tabulku Premier League, prvý klasický sloník z Arsenalu, áno, 18 bodov po 7 zápasoch, druhý Manchester City, tretí Tottenham, štvrtý Brighton, piatý United, šiestý Fulham a až potom nasleduje naša milovaná Chelsea. Liverpool na 8. mieste s najlepším Luisom Diazom, ktorý je samozrejme lepší ako Mane a Salah dohromady. No a začneme asi tým, že vieme, že počas leta, respektíve počas posledných mesiacov sa toho strašne veľa udialo v tej Chelsea. To asi mi dáte všetci za pravdu. Môžeme spomenúť, či už odchod Romana, dlhé hľadanie nového majiteľa, odchod hráčov ako Rudiger, Christensen, ďalej spomínaný Lukaku, áno, ten tiež odišiel, potom nejaké uchmatnuté nákupy Barcelonou, či už Koundé, Rafinha, šumy boli aj o Dembelem či Lewandowskom, to sa tiež nestalo, následné neskoré nákupy hráčov, máme tu už aj klasický vyhadzov manažéra, príchod nového manažéra, čiže to celkom turbulentné obdobie v londýnskej Chelsea. Ľubo, 7. miesto, 6 zápasov, čiže o zápas menej kvôli tomu odloženiu. Môže byť potom všetkom, čo sa vlastne stalo počas leta, respektíve počas toho mája, júna, fanúšik Chelsea nespokojný s aktuálnym umiestnením, respektíve s tým, ako sa klubu darí? No, tak ja si myslím, že asi určite, pretože fanúšci Chelsea nejsou úplne z tých, ktorí by si dovedli počkať na nejakú, řekne, predstavu nebo nieco takového. Myslím si, že neradi vidieť svoj tým na 7. míste. A samozřejmě začátek sezóny, co je horší, tak byla ta předvedená hra, která samozřejmě kromě zápasu s Tottenhamem si myslím, že to byl jeden slabší zápas za druhým. A asi se nejde v táboru Chelsea nějaký fanoušci, kteří třeba s tím počítali, nebo se jim nelíbily ty posily, nebo prostě objektivně řekli, že je nový majitel, bude se ten klub měnit jak na hřišti, tak interně, což už můžeme sledovat několik týdnů, jak se to obměňuje, ale je to prostě málo, je to Chelsea, ta je prostě, myslím si, že je známá tím, že vždycky chce mít ty nejvyšší cíle a jako 10 bodů po 6 zápasech a záporný skóre určitě není nic, s čím můžou být fanoušci spokojení. Mm-hmm. Ani po tom všetkom, co se teda udělalo. Julo, ako to vidíš ty, 7. miesto aktuálne po tom všetkom, co se udělalo? Ja jednoznačne súhlasím s tým, že za mňa tých bodov není napríklad až tak málo. 4 body za City, keď by sme vyhrali dohrávku na Fulhame, samozrejme, my v podcaste už s fanúšikmi na sociálnych sieťach vieme, že každá dohrávka sú automatické 3 body, čiže to už každá dohrávka, to sa nemusí ani hrať, to sú automatické 3 body. Ale nie, povedzme, že by sme tie 3 body mali, tak by sme boli 4 body za City, ale súhlasím s tým, že ten futbal Chelsea bol podľa mňa už nepozerateľný skoro celý rok 2022. Hej, naozaj, že my, fanúška Chelsea, sme mali možno radosť, alebo že by som to povedal, si sa schútil na ten futbol a pozrel možno v 4 zápasoch, hej, a to je trošku málo. Čiže tá hra bola naozaj že veľmi, veľmi zlá a v tejto sezóne bol som osobne na Evertone. To bola naozaj čistý okabôl. A užil som si to v sektore hostí, ale ten futbal stal za nič. A potom naozaj, že náš zatiaľ jediný dobrý výkon doma s Tottenhamom, ale vo finále body z toho neboli 3, bol iba 1 bod. No a keď dostaneš na Lici 3, prehráš na Southamptone, tak tá nervozita tam samozrejme je, ale za mňa vyústenie vyhadzova manažera je, že brutál a absolútne mimo.
Ja to tak hovorím, že to by ani Roman neurobil. Hej, proste, že to je veľa aj na Romana. Tak k tomu sa určite ešte dostaneme. Luky, čo ty a 7. miesto Chelsea, ako povedal Julo, automatické 3 body, bolo by ich nejakých 13, čiže teoreticky čisto možno niekde okolo 4. 5. miesta, s tým, že aj Brighton a United majú dohrávku samozrejme. Je to málo, je to veľa, čo je to? Neviem, ja som vždycky takhle na startu tých sezón, že prvních jako 10 kol vůbec neřeším to umístění, že podle mě se tam ty týmy melou a je ve finále v uvozovkách trošku jedno, kde seš na tom startu, takže já bych úplně neřešil, jestli jsou teďka sedmí, nebo jestli je Chelsea třetí, čtvrtá. Ok, tak 6 zápasů, 10 bodů, je to veľa? No to je samozřejmě málo, že jo, to je jasně, že to je málo, ale jako na druhou stranu po tom všem, co se tam dělo, přišlo ranec nových hráčů, vyměnil se teďka i trenér, měnil se majitel, prostě hrozně moc nových věcí, hrozně moc změn a víme už jenom, když se nakoupí hodně fotbalistů, tak často to tomu klubu nedělá dobře. Plus, když se dělají ještě změny ve vedení, tak to je ještě větší prostě zmatek. A vlastně, když to vemem, tak Chelsea rok a půl nebo více jak rok řeší změnu majitele skrz válku a tak dále, už to začalo řešit předtím. Takže za mě to není úplně taková jako tragédie a já nejsem samozřejmě fanoušek jako brzkých vyhazovů. Za mě ten úvod sezóny ti nikdy neřekne, jak na tom ten tým je, však podívejme se prostě na Arsenal minulý rok, oni prostě byli na sestup na začátku sezóny, měli snad po 3 zápasech měli snad 1 bod nebo něco takového a nakonec skončili skoro v lize mistrů, že jo. Takže nevím, za mě těm úvodům té sezóny se dává až moc velká důležitost. A za mě to úplně v pohodě prostě můžeš dohnat. Však podívejme se, kolikrát už ztratil City, kolikrát ztratil Liverpool, že jo. Takže já bych z toho nedělal velkou vědu prostě, no. Lubo, dělat příčiny toho, že Chelsea na 7. místě, může za to teda určitě šťastí Abramovič, který už nie je majitelom, a čo ještě možno, čo tam by si ještě našel, že prečo? Už jste spomínali aj s Julom tu zhoršenou formu od toho covidu 2022 január, to vieme, to bolo dosť veľká kauza, Chelsea, neodložené zápasy a tak ďalej. Čo môže za to, že Chelsea na tom tak, ako je? Tak myslím si, že určite konec tý minulý sezóny, kde sa dohrávalo na automat, bych řekl, tam sme zdali niekoľko na podcastech bavili, že to třetí místo přes ty nahrané body, které tam byly dřív, bylo poměrně solidně uhlídaný. A nebo nejenom třetí místo, ale celkově Liga mistrů. A řekl bych, co se týče letošní sezony, tak určitě velmi zvláštně pojatá letní příprava, která je důležitý říct, byla naplánovaná ještě pod starým vedením a bylo to hodně takový PR, bych řekl, tour, kde prostě se lítalo z jednoho amerického města do druhého, jeden přátelák, druhý přátelák. V podstatě tam toho moc neproběhlo, nicméně přípravu neměl ani Manchester, neměl ani Liverpool, každý tým nebo z těch nejlepších týmů Premier League se s tím popral sám, jak můžeme vidět. A kdybych měl vypíchnout nějaké věci, tak určitě odchod v podstatě dvou klíčových obránců, příchod v podstatě kompletně celý nový obrany, do toho se, no, nechci říct, že zhoršil Mendy, ale nepodává tak ty super top výkony toho nejlepšího brankáře a pro něj je úplně nejhorší to, jakou laťku si nastavil v té jeho první sezóně, v té sezóně, kdy jsme vyhráli Ligu mistrů, protože to byl jeden z nejlepších golmanů, možná v té formě úplně nejlepší golman na světě. Lidi, co sledovali Chelsea, tak každý zápas chytil nějaký super gol. Já len dodám, že v té sezóně byl nejlepším golmanom vyhlásený Donnarumma, který robil dvojku v PSG, to je taký dodatok, ale klidně pokračuj. No, takže vyměněná obrana, to prostě je tak velký systém, který není samozřejmě možný, i přesto, že přijdou dobrý jména, srovnat za 3-4 týdny v letní přípravě, ještě když přijdou hráči do rozběhnuté sezóny, zhoršený Mendy a řekl bych prostě klasická neproduktivita hráčů vepředu, kde většina těch hráčů prostě chtěla odejít. Ať už to bylo kvůli trenérovi nebo prostě kvůli nemalému hernímu vytížení a tak dále. No. Takže za mě to jsou takový 3 faktory, který
se teď projevují na tom startu té sezóny a zejména na tom herním projevu. Mm-hmm. Julo, kde vidíš ty akože největší problém Chelsea a toho postavenia? Ale môžeme sa baviť rovnou, že o Lige majstrov, kde Chelsea jednoducho z dvoch zápasov získala jeden bod za remízu so Salzburgom, prehrali so Záhrebom. Čiže ak sa pozrie na ten káder Chelsea, respektíve na to pozadie klubu, čo je alebo čo je dôsledkom toho, že Chelsea na 7. mieste? Za mňa je to jednoznačne minulá sezóna. Hej, proste tam všetko treba hľadať v minulej sezóne, ktorá bola za mňa že brutálna. Keď si to zoberieme, že nám neodložili vlastne ani jeden covidový zápas, nielen kvôli nám, ale ani súperovom covidu. A vo finále, keď si to zoberieš, tak ani nemali ho kedy. My sme mali asi dokopy za celú od decembra, sme mali asi jednu alebo dve voľné stredy až do konca, do maja. Hej? Čiže to bolo že brutálne tým, že sme hrali v finále obidvoch pohárov, tým, že sme hrali finále v Emirátoch. Čiže proste bolo to naozaj že strašne nabité. A ja by som proste hľadal tú, povedzme si, že naozaj nie moc formu a nie pohodu proste v tej minulej sezóne, ktorá bola samozrejme že maximálne pokazená, alebo ja by som to nazval z toho športového hľadiska, z toho menou toho majiteľa. Ono podľa mňa ľudia si to málo kedy uvedomujú, že v Anglicku zmena toho majiteľa je proste že brutálna vec. Hej, to proste není naozaj, že je jeden, neviem, jak som to nazval, mafián si kúpi, jak na Slovensku druhý klub a všetko ide, ale proste sú to naozaj že veľké, veľké veci, veľké zmeny. Pri Chelsea ma priznám trošku prekvapilo to, že noví americkí majiteľia kúpili za mňa že dobre fungujúci namazaný stroj, kde tých zmien podľa mňa robia až moc. Hej, teraz posledná informácia, že sme vyhodili doktora. Hej, proste OK. Chápem, že ten rez asi chcú mať čo najširší, ale súhlasím so všetkým, čo hovoril môj predchodca a naozaj Mendy, obrana. Jedine, čo by som vypichol, že neodišli nám dvaja kľúčoví obrancovia, lebo podľa mňa odišiel iba jeden kľúčový obranca a teda to je Tony Rudiger. Ja som osobne nikdy nebol nejaký veľký fanšik Andreasa Christensena. K tomu, keď si pripočítaš naozaj, že každá druhá strela u nás končí v bráne. Ja nehovorím, že tých strel je nejak strašne veľa a tí naši brankári nie sú v nejakej ťažkej pohode. Majú tých pár zákrokov, ale keby sme si ich to porovnávali len s Alissonom alebo proste s inými top brankármi, tak oni proste tieto veci vedia pochytať. Samozrejme, aj oni spravia chybu. Jednu, dve za sezónu max, ale Mendy ich má za posled od Realu Madrid asi 4. Hej. Čiže takto trošku na nás padá. No, ale čo už, no, to je futbalový život, ale hovorím naozaj, hľadať nejakého výslového vinníka. Za mňa možno naozaj, že v tej ofenzíve ostali hráči, ktorí u nás nechcú byť a to je osobne jedna z vecí, ktorých naozaj, že vo futbale strašne nemám rád, je keď si kabina určuje trenera a podobné veci, to ja naozaj nemám strašne rád. Mm-hmm. Luky, my sme už tú ofenzívu nejako riešili, už dávnejšie, jednoducho chýbalo nám tam nejaké meno, vždycky sme sa z toho rehotali Pulisic, Ziyechovia a podobne. Určite aj to bude podľa teba nejakým dôvodom, prečo je Chelsea aktuálne tam, kde je. Spomínal som ja zmenu majiteľov. Čo ešte ďalšie by si vypichol, alebo kde by si sa ešte trošku ty pošprtal v tej Chelsea? Že čo je výsledkom toho, že sú aktuálne na 7. mieste? OK, miesto si povedal, že nechceme riešiť, tak že majú 10 bodov za 6 kôl. Já to ne, že bych jako to nechtěl řešit, prostě je to jako úvod sezóny, ale já si myslím, že bylo právě ohledně toho všechno řečený. Tam jde hlavně o to, že přišlo hrozně moc hráčů a bylo hrozně moc změn v tom vedení a naopak do ofenzívy prakticky přišel jenom Sterling a na konci ještě Auba. Ale Auba psychicky není prostě ready, toho poslední den vykradli, zmátili předtím, co odešel do Chelsea, tak se s ním v Barceloně rozloučili hezky. No a vlastně jako jediný, kdo tahá ofenzívu Chelsea, tak je Sterling. Tam nikdo jiný jako není schopný přinést něco extra. Jo, Havertz teďka dával 2 góly za repre, ale vlastně tam není nikdo. On se vždycky spolíhalo na Mounta. Ten letos taky nemá úplně nejlepší formu a prostě na hráče jako Pulisic nebo Ziyech se moc spolíhat nemůžeš. No. A Chelsea tam fakt nemá nějakou osobnost. Tam je jediný Sterling. A Sterling prostě je nejlepší v Chelsea. Ale zapomínáme na to, že to je ten hráč, ze kterého jsme si v úvozovkách v City dělali srandu, že prostě toho hrozně moc zahodí, hrozně moc akcí zadrbe a i tak je suverénně nejlepší v Chelsea. To je podle mě jakože obrovský znak toho, kde jsou tyhle dva týmy. Že Sterling nebyl hráč základní sestavy City v posledních 2 letech. Mm. Nebo jasně, byl ve spoustě zápasech, ale do té ideální sestavy bys ho prostě nedal. Dal bys tam Foudna s Marezem. Mm.
a víš, a teďka ti přijde do Chelsea a ne, že hraje v základu, ale je tam suverénně lídr ofenzívy a suverénně nejlepší hráč a to je podle mě takový to zrcadlo pro fanoušky Chelsea. Mm-hmm. Určitě, já s tím taktěž souhlasím, že ta ofenzíva, ale o tom tu už kecáme hrozně, hrozně dlho, že jednoducho Chelsea ofenzíva někde dohromady a spomíname si na minulú sezónu, kde tá defenzíva Chelsea bola vynikajúca a teraz je prakticky úplne nová, čiže úplne nová defenzíva a stále tá zlá ofenzíva. Áno, takže asi toľko. Luky, ostaneme ešte pri tebe, to ma zaujíma porovnanie s fanúšikmi Chelsea. Viem iba úvod sezóny, môže sa tak ešte hocičo, vieme, že aj Chelsea, keď vyhrala Ligu majstrov, tak to čakal asi málo kto, nikdy nevieme, čo sa stane, ale čo by si ty bral v tomto rozpoložení po tom všetkom, čo sa udialo v klube, ako za úspešnú sezónu, respektíve kde by si tak očakával Chelsea, neviem, čo sa týka Ligy majstrov, či už Ligy, alebo nejakých FA Cupov, trofejí, čo bude úspešné a kde ich vidíš ty aktuálne? Jo. Tak jako League Cup a FA Cup mě moc jakoby, jakože nezajímá, ale co se týče ligy, tak si myslím, že cíl je určitě top 4 a v momentě, kdyby Chelsea byla v top 4, tak je to určitě úspěšná sezóna. To jako podle mě, nebo aspoň z mýho pohledu určitě by tak byla jakoby úspěšná. A co se týče Ligy mistrů, tak postup ze skupiny to musí prostě postoupit. Já vím, že teďka si nepovedli první dva zápasy, ale nemají vůbec těžkou skupinu, takže ten postup by měl být i kdyby z druhého místa, tak samozřejmost. No a co se týče potom v Lize mistrů, hele, ono hrozně záleží, koho dostaneš, ono můžeš v osmifinále dostat prostě, dostaneš Paříž, která je teďka jakože rozjetá, nebo víš, můžeš dostat Bayern, můžeš dostat prostě Barcelonu a tam klidně může vypadnout v osmifinále. Takže tam se to těžko hodnotí, co je úspěch. Za mě postup ze skupiny je samozřejmost a potom bych to hodnotil až podle těch soupeřů. Protože za mě je nesmysl prostě hodnotit sezonu tak, že hej, musíme se dostat minimálně do semifinále. Prostě v momentě, kdy dostaneš v osmifinále prostě nějaký top klub, tak jeden z vás musí vypadnout. A to neznamená, že to je tragédie. Stejně jako Paříž minulý rok prostě vypadla z Real Madrid, jo. A to prostě vypadly, nastoupily proti sobě dva top týmy, tak jeden prostě musí skončit, víš co? Takže to já bych řekl tak, že postup ze skupiny a potom by se to odvíjelo podle soupeřů. V té lize mistrů. A co se týče těch pohárů, hele, asi vždycky je dobrý, když nějaký ten malej pohár vyhraješ, ale myslím si, že asi každý fanoušek Chelsea by vyměnil místo, že radši by byl v top 4, než aby byli pátý, šestý a vyhráli tam nějaký FA Cup nebo League Cup. No. Lubo, tvoj pohled na to, co očekáváš, alebo co budeš považovat za relativně úspěšnou sezónu? Já si myslím, že od posledního titulu je každá sezona Chelsea základ top 4, že prostě to je už takový automatismus, že bychom se do té Ligy mistrů měli dostat. Na titul to samozřejmě není a není to už ani na nějakou, nebo je to fotbal, může se stát cokoliv, ale myslím si, že takové ty pohádky ve stylu Leicester a tak dále, že na to ta Premier League už je tak smrtící, že tomu nevěřím, že by se to mohlo stát, takže za mě určitě Liga mistrů. Poháry po minulých letech, kdy jsme prostě byli v několika finálích a vždycky jsme to tam nějak vykiksovali a i někdy i prostě za pomoci rozhodčích, což už jako nervově nesu fakt složitě, takže už je mi to jedno ty poháry, absolutně, teď máme navíc City v Carabao Cupu nebo v ligovém poháru, tak jsem zvedal, k tomu ty týmy přistoupí a se by mi vůbec nevadilo, kdyby jsme se s tím pohárem rozloučili. A protože, jak říkal Julo, prostě oba dva poháry jsme táhli zase do finále, do semifinále. Potom budeš mít třeba důležitý zápas mezi tím a mezi tím v týdnu dostaneš prostě zájezd někam na Anfield a není to podle mě nic jako příjemného. A Liga mistrů, já teda nejsem moc optimistický okolem té skupiny. Samozřejmě, co se týká soupeřů, tak si myslím, že ten tým náš minimálně papírově nejsilnější, nicméně Milan hraje velmi dobře. Má fakt hráče ve formě, jak vepředu, vzadu. Pozitivní možná pro nás je, že nebude hrát údajně Hernandez a nebude jim chytat Maňan, což jsou jejich jedny z těch nejlepších hráčů, pokud se zázračně nedají dohromady. Ale pokud by se nevyhrálo Miláně, tak prostě bude mít jeden bod. Salzburg, kdyby vyhrál, nebo Záře, kdyby vyhrál, tak jsme prostě pět bodů za druhým místem, s tím, že nám zbývají tři zápasy a pak tomu už prostě nůž na krku s tím, že novej trenér Potter samozřejmě s tou Ligou mistrů nemá až takové zkušenosti, což neříkám, že je úplně rovnou špatně, ale
jestli na něco Tuchel byl dobrý, tak prostě na takovýhle, na tyhle zápasy z Ligy mistrů, kde fakt o něco šlo, tak mi přišlo, že ten tým vždycky hrál líp než nějaký ligový zápas, prostě třeba s Lícem plácnu. Takže jako za mě je ta Liga mistrů poměrně nebezpečně rozehraná a myslím si, že by mělo být jako, že je nutný, aby se z Milána přivezli 3 body, aby se ten tým nějak jako uklidnil, protože jestli půjde do posledních 3 zápasů s jedním bodem na kontě nebo s 2, tak za mě je jako nic růžového úplně. I přesto, že ty soupeři prostě nejsou nějaký úplně extra světového kalibru. Mm-hmm. Julo, čo ty jako fanoušek Chelsea očekáváš od této sezóny, keď pověš si, OK, je to fajn, nebol to, nie je to úplně že top, nebol to ale ani úplný průser, že tak je to minimum, čo pre teba Chelsea musí dosiahnuť. V prvom rade by som opravil Luboša, najprv hráme doma s Milanom, už túto stredu, budem tam do okolností a potom hráme hneď odveta v Milane, tam sa chystám tiež a osobne neberem nič iné ako 6 bodov z tých 2 zápasov, takže to je taký môj scenár a plán. A myslíš, že na to Chelsea aktuálne má poraziť AC Milano? V tomto rozpoložení? Bude musieť mať. No, to je pravda. Akože hovorím, ja si nič nepripúšťam. Zase za mňa to AC Milano, to, že vyhralo minulý rok titul, pre mňa je to akože že mega, mega prekvapenie. Lebo tieto také moje druhé obľúbené mužstvo, ktoré si ešte vždy rád pozriem. A teda to, že oni vyhrali, to by som skôr povedal, že ich nehali vyhrať tí ostatní. A videli sme ich v Líge majstrov minulý rok. Hej. Čiže keď tam akože neuhráme minimálne 4 body, hej, za mňa 6, tak potom sa neviem, o čom baví s Ligou majstrov a potom by som povedal, že Lukášova predikcia, že bez problémov postupíme, bude naberať dosť závažné problémy. A čo sa týka tej tvojej otázky, že kde to vidím, bude také smutné konštatovanie, ale mám dve. A prvé je to, aby Potter dokončil sezónu a druhé je tá prvá štvorka. Hej, ale za mňa, tak ako si myslím, že AC Milan dvakrát porazíme, tak ja príklad sa osobne vôbec ani nechcem baviť o tom, že či budeme v top štvorke. Pre mňa to je s tým materiálom, ktorý v Chelsea je a nutnosť. Hej. Akože, samozrejme, vieme, že to je anglická liga, viem, že to je nevyspytateľné, ale zatiaľ z tých prvých 7 kôl, čo som tie mužstva videl, tak stále ostávam pri tom, že na titul ani náhodou a prvá štvorka úplne bez problémov. Mm-hmm. Luky, myslíš, že to bude úplne bez problémov? Arsenal zatiaľ výborný futbal, výborné výsledky, City je City, tam nič iné neočakávame. Tottenham našlapaný, je tam Antonio Conte, vieme, že dokáže robiť zázraky a my ich tak pasujeme do takej pozície nejakých čiernych koňov v tejto sezóne. Stále je tam Liverpool, to už sú 4 týmy, a stále je tam ešte nejaký United, niekto tam ešte môže nejako priplantať. Bude to také, že povinná jazda pre Chelsea, že akože nič iné si nepripúšťať? No ne, nebo jako za mě to povinný určitě nebude. Já osobně ani si nejsem jistý, jestli bych momentálně typl Chelsea do té top 4. Já si myslím právě, že to tam bude nabitý hranec. Takhle, ono záleží, jak na tom bude Arsenal. Jestli to bude prostě sloník, a který jakoby odpadne z... Jakoby z já nepočítám s tím, že by Arsenal jel o titul, jo. Ale o tu top 4 si myslím, že bude hodně, hodně zajímavý kandidát a hrajou fakt dobře. Mají dobře poskládaný tým a nejenom, že hrajou dobře, ale mají i ty výsledky. Dokázali to několikrát dotáhnout i v momentě, kdy se jim tolik nedařilo. Takže já docela věřím i Arsenálu, minimálně teď, je to furt začátek sezóny, takže uvidíme, jak na tom budou únor, březen. Čakajú nás majstrovstva sveta, doplním, unáva hráčov. Tam... A nehrajú Ligu majstrov, ale to je môže byť veľkým plusom pre nich. Práve, to im taky môže ako dosť pomôcť, ale... Hele, za mňa určite to nebude ako samozrejmosť pro Chelsea, pretože fakt tam je teďka 6 týmu, môžeme do toho dát i United proste, ktorý sice měl špatný úvod, ale teďka už je to lepší a ve finále i teďka sú pred Chelsea. A myslím si, že všech 6 týmu má momentálně šanci na top 4. Za mě 2 místa Liverpool City jsou jasný. Veríš Liverpoolu, 4. Prosím, jo, já věřím Liverpoolu 100 pro. Já jsem přesvědčen, že Liverpool bude v top 4.
Tam, jako, hele, zase, můžeme se bavit o tom, je to fakt úvod sezóny, jo? Můžeme se bavit o tom, že to za 3 měsíce bude jinak, jo? Ale já momentálně si nedovedu představit, že by Liverpool na konci sezóny, když skončí sezóna, nebyl v top 4. Teď já si pamatuju tu sezónu, kdy tam neměli žádný obránce a nakonec stejně v té top 4 skončili. Mm-hmm. Kdy tam hráli v obraně s Hendersonem, že jo? Takže o Liverpool se nebojím, že by byl v top 4 a potom ti zůstávají 4 kvalitní týmy na jenom 2 umístění. A podle mě jako kdokoliv z těch týmů, ať je to Arsenal, Tottenham, Chelsea nebo United, tak mají jako velkou šanci se tam dostat a zároveň i velkou šanci se tam nedostat. Jako osobně bych momentálně tam preferoval Arsenal a Tottenham, kdybych si měl teď vybrat, kdo bude v té top 4 s nima. A že spíš United a Chelsea tam nebudou. Ale to se samozřejmě během sezóny může měnit, ale určitě si nemyslím, že to bude jako nějaká, že by to byla samozřejmost a že Chelsea skončí úplně v pohodě v top 4. To by musel někomu z těch dalších týmů hodně odpadnout forma, no. Mm-hmm. A Chelsea by se hlavně musela fakt ranec jako zvednout, protože já když se podívám na ten kádr, tak jasně, Chelsea má dobrý kádr, ale nemá ho nějak rapidně lepší než ty ostatní 4 týmy. Jako myslím, nebo ostatní 3. Myslím Arsenal, United a Tottenham. Za mě ty 4 kádry těchto 4 týmů, včetně Chelsea, tak jsou jako dost vyrovnaný a Chelsea má dost možná i nejvíc problémů, protože nemají prostě žádného ofenzivního lídra, mají tam jenom Sterlinga, že jo. Jasně, může začít dávat goly Broja, může začít dávat goly Auba, ale zatím se to jako neděje a všechny ty ostatní týmy jakoby mají nějaký ofenzivního lídra, no. Mm-hmm. Každopádně uvidíme, ako to celé dopadne. Môžeme sa nejako presunúť k Todovi Bellimu. To už sme riešili niekoľkokrát s jeho konzorciom. Clear Lake Capital odkúpili Chelsea za 2,5 miliardy. Prisľúbili sa, že investujú nejaké ďalšie miliardy do klubu. To všetko sa deje. Klub opustili nejakí riaditelia, Marina, áno, naša obľúbená, Petrček a tak ďalej a tak ďalej. A začali sa tam diať nejaké turbulentné veci. Začal by som možno tým najpodstatnejším a to je vyhadzov Tuchela. Julo to už nejako načrtol, že on s tým veľmi nesúhlasí, tak práve s Julom by som teraz začal. Thomas Tuchel, 99 odkaučovaných zápasov, 62 víťazstiev, 19 remíz, 18 prehier, 1 Liga majstrov a aj napriek tomu dostal vyhadzov. Julo, ako si to ty prežíval, ako si sa na to ty pozeral, že nový majiteľ po tak krátkej dobe, po 7 zápasoch, 3 výhrách, 1 remíze a 3 prehrách vyhodil Thomasa Tuchela. Ja takisto tak vo futbale, takisto aj v osobnom živote celkovo nemám rád zjavnú nespravodlivosť. Hej? Proste naozaj, že to od malého chlapca mama spomína, že proste zjavnú nespravodlivosť som proste vždycky nemal veľmi rád. A ja si myslím, že voči Thomasovi Tuchelovi toto bolo že mimoriadne, ale mimoriadne nefér a nespravodlivé. Keď si uvedomíme, že naozaj minulú sezónu strávil možno druhú polku sezóny tým, že vysvetloval, či bude chodiť do Lille autobusom, minibusom alebo niečím podobným, komunikoval za ten klub možno najvýraznejšie, naozaj, že možno tomu trenerskému fachu sa venoval trošku dosť menej, plus vyhlásil na Ligu majstrov, ktorú nikto nečakal, mal, tak ste to spomínali, tú Ligu majstrov zabezpečenú v suchom tričku, prehral 2 finále na penalty, kde si dovolím povedať, že minimálne v jednom nás aj súdi povodil neuveriteľným spôsobom, ale to je všetko jedno. Proste za minulú sezónu proste si toto absolútne nezaslúžil a vyhodiť niekoho 7 dní po konči prestupového obdobia, to som už spomínal, že to by bolo veľa aj na Romana. Hej, to by ani Roman neurobil a to mi je naozaj že vyslovene ľudský lúto, lebo kúpiš niekomu hráčov za 200 miliónov do tvojho systému. Komplet, naozaj, že nová obrana, aj však tých chlapí spolu vôbec nehrali. Do tej ofenzívy, čo mu priniesli, čo mu neprinesli, je otázne. Samozrejme, nemohol on počítať s tým, že Mason Mount aj Kai Havertz budú, ale brutálne z formy. To sa proste stáva. Tá snaha tam je, ale proste sú úplne brutálne z formy. Spiulišik so Ziechom, tí tam nejaké ani neboli. To je plne akože živá katastrofa. Nechápem tomu, že z toho klubu neboli, keď už za mňa až vyhodení. A to všetko, keď si dáme dokopy, tak proste zmotniť to naozaj, že tomu Tuchelovi je za mňa že veľmi, veľmi nefér. A akože vyhodiť niekoho ešte pred, nepočkať do toho Kataru,
je pre mňa úplne nepochopiteľné a akože napríklad ja byť tým Potterom, tak si veľmi dám pozor na to, že či to podpíšem, hej, to podpísal zmluvu na 5 rokov za 12 miliónov na rok, nie čtvrtý najlepší platený manažer v lige, čo je že brutál, určite má tam aj tučné odstupné, ale keď dokáže vedenie vyhodiť trénera, ktorý s tebou vyhral Ligu majstrov, všetky tie ostatné trofeje ako Európsky superpohár a majstrovstvá klubov, dotiahol to na takéto veci, tak za mňa je to akože veľmi, veľmi nefér a ja som nepatril k nejakému veľkým fanúšikom Tomasa Tuchela, aby bolo jasné, ani to stále nie som, bol som veľmi smutný, keď sme vyhodili Franka Lamparda. A zase dobre, nebola by Liga majstrov, ale ťažko som to niesol, čiže nebol to nejaký môj libling, ale naozaj, že toto si nezaslúžilo za mňa ani náhodou. Bral by si to lepšie, ak by Bailey vyhodil Tuchela okamžite po svojom príchode? Pred prestupákom? Jednoznačne. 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 Keby došiel po sezóne, povedal by, pozri sa, máme projekt, vôbec sa do neho nehodíš, začíname úplne na novo, vyhadzujeme to do radu od Mariny, cez Peťa Čecha, proste komplet obrovský rez, tak by som si povedal, že OK, doneseš manažera, to len si môže urobiť svoje posily, bolo by to normálne. Hej. Či tie výsledky toho Tuchela a celkovo taká tá verejná mienka, tá jeho komunikácia, všetko mu to nedovolila, hej, že proste naozaj, že by to bolo prijaté veľmi zle, neviem, ale za mňa by to bolo určite lepšie pre klub, jednoznačne, a stokrát férovejšie a chlapské riešenie voči tomu Tomasovi Tuchelovi. Čiže tvoja odpoveď na otázka je, že jednoznačne áno. Ľubo, idú tam nejaké špekulácie, že prečo vlastne Tuchel bol odvolaný? Určite máš tam nejaký väčší prehľad, či tam došlo k nejakému napätiu, alebo či je to iba výsledkovo založené, alebo tam jednoducho došlo k nejakým nezhodám. Ty si mi už niečo spomínal, takže preto sa to aj pýtam. No, ja teda v první řadě to mám přesně naopak. Ja som hrozně... Nebo byl jsem rád, že nás přes ten ban trénoval Lampard, ale pak jsem byl jeden z těch, co chtěli Tuchla, aby přišel. Mm-hmm. A docela jsem si to vyžral různě na různých fórech a tak. Takže emočně nějakým způsobem, že to bylo ze dne na den, to bylo fakt náročný, že prostě toho Lamparda jsme to všichni tak nějak čekali. Tohle bylo prostě ze dne na den. Co mi přijde mně zajímavý, bylo to prohlášení. Já jsem se v tom docela hodně šťoural. Pokoušel jsem se schánět různý věci k tomu a tam byla taková zajímavá věta, že po 100 dnech, psalo to nový vedení, že po 100 dnech jsme usoudili, že naše spolupráce s Tomasem Tuchlem nebude nadále pokračovat, blablabla. Ve mně to evokuje něco, jakože, protože se vědělo zhruba, že Abramovič chtěl po novém majiteli nějaký záruky, ať už to byly ty investice, udržování třeba ženskýho kádru, udržování akademie a tak dále. A že možná tam bylo něco, co mu neumožnilo prostě si jen přijít a hned ze dne na den vyházet své věci. Možná třeba se Roman bál, aby se nestala nějaká prostě americká kapitalistická věc, že přijde, dostalí si všechny kámoše a td. Ale to jenom mi tak přišlo z toho prohlášení a určitě je to zvláštní vyhodit trenéra po skončení přestupáku, nicméně, co jsem tak četl, ty lepší novináři kolem Chelsea v Anglii se shodovali na tom, že v podstatě málo těch hráčů, který přišlo, bylo vysloveně na požádání Tuchla, že to byl teda nakonec Aubameyang, líbil se mu hned na začátku Fofana, o tom ale nikdo nebyl přesvědčený, že by mohl dojít. Spoustu hráčů, jak už si říkal, ty na začátku nepřišla, ať už to byl Koundé nebo Rafinha a tak dále. A co si myslím, ale že prostě nakonec nevědomě Tuchlovi zlomilo vaz, je ta situace, která se mu podle mě stala přesně v PSG, kdy samozřejmě Paříž je trošku jinak fungující klub než kluby v Anglii, nebo trošku hodně odlišně. Pamatuju si na jeho rozhovory, když přišel do Anglie, že ještě pod starým vedením samozřejmě, když se dařilo Chelsea a tedy, tak se nechal slyšet, že se mu líbí, že je prostě trenér, že trénuje, je s tím svým týmem, on má poměrně úzký ten trenérský štáb a chce trénovat ty lidi a že v Paříži byl prostě diplomat, byl politik, byl prostě mluvčí kabiny a tak dále. Myslím si, že to přesně se teď dělo od toho nového převzetí toho vedení. Říkalo se, že byl hodně fixovaný na Tuchla, v uvozovka, teda
a na Petra Čecha, že se spolu hodně rozuměli, s Marínou, že se hodně rozuměli, takže samozřejmě jejich odchod mu asi moc nepomohl a zkrátka asi toho na něj bylo moc. Myslím si, že to bylo i vidět během té přípravy, kdy byl na jeho poměry hodně nervózní, ale nepříjemný na tiskových konferencích. Moc jsem ho takhle dřív neznal a právě to moc nekorespondovalo s tím, jak už říkal Julo, že říkal, že bude chodit autobusem, že prostě pokud budou mít jednu sadu drezu, takže budou hrát a myslím si, že je to jeden z těch oblíbenějších trenérů Chelsea, myslím, že hodně fanouškům přirostl k srdci a myslím si, že se pomalu dotahoval na úroveň Mourinha, protože moc trenérů takhle spjatých s fanouškama v Chelsea si nepamatuju, mohli bychom svají o Kontem, který si to potom ale samozřejmě zkazil nějakým způsobem a Mourinhovi jsou lidi schopní odpustit United, Spurs a tak dále, myslím si, že Tuchlovi každý přeje dál, ale herní výsledky údajně se psalo, že už bylo rozhodnuto před záhřebem a jestli mohlo vodit dřív nebo nemohli, to se asi těžko dozví a myslím si, že prostě tam nastal rozpor, že Tuchl přesně nechtěl dělat tuhle tu napůl sportovního ředitele, napůl trenéra, napůl prostě pojď si tady vybírat hráče. Psalo se, že prý to nový vedení chtělo furt si s ním telefonovat, furt to chtěli řešit, furt si chtěli povídat na různých konferencích společných a asi se prostě rozešli názorově, to si myslím, že je ten hlavní bod, proč se ty cesty rozloučily, nicméně... Čiže myslíš, že to zkusili spolu nějaký měsíc, dva, že to jednoducho nefungovalo? Myslím si, že jo, protože na začátku samozřejmě nevíme, jaký byly plány, třeba to chtěli rovnou si celý vyházet a dosadit svýma, nicméně mi přijde, že ty lidi, kteří v Chelsea fungují dobře, tak tam zůstávají a ono jich není teda moc, ale ta čistka začala už dřív a začala poměrně rychlo, vyhodil, nebo sám odešel scout, který Scott McLachlan, který asi věděl, že bude odejít brzo. Odešli samozřejmě to hodně vysoký vedení, nicméně Chelsea neměla úplně obsazený pozice jako sportovní ředitele, neměla ředitele, nevím, řeknu třeba marketingu nebo nějakého rozvoje, tam se pomalu teď dosazují nějaký lidi a třeba je důležitý, že zůstává třeba Neil Budd, který vede akademii, vybírá si i své hráče do té akademie, takže si zase myslím, že i to nový vedení, ty sektory, které prostě jsou funkční a dokážou si rozumět a spolu ví, tak prostě v tom klubu si nechají, že si přestali rozumět s Tuchlem. Já chápu obě dvě ty strany, chápu prostě, že si člověk koupí velký klub, má prostě, chce konkurovat City, chce konkurovat Liverpoolu, který prostě nebyly vystavěný ze dne na den. Myslím si, že si proto i vybral na trhu, co šlo, docela vhodného trenéra. Bál jsem se, že přijde třeba Pochettino. Moc jsem nevěřil tomu, že vůbec Brighton ho pustí Pottera, nebo že on vůbec nebude chtít jakoby přijít. A z toho, co pak bylo na trhu, moc výběr nebyl. A chápu i Tuchla, že ho nebavilo prostě být politik, řešit ty věci, které prostě řeší lidi, kteří sedí v kancelářích. A upřímně mě strašně zajímal jeho den, kdy prostě se trénoval určitě ráno, trénoval se dopoledne nějaká příprava a on mezi to musel podle mě dost často telefonovat s hráčem a s agentama klidně, bavit se furt s novým vedením. A ještě se dost taky spekuluje, že na něj velmi negativně zapůsobil ten rozvod s tou jeho manželkou se Sisi, takže prostě možná i ten tlak na toho Tuchla byl tak obrovský a ta práce nebyla taková, jako si představoval, že mohlo se třeba stát nějaká hádka a tak dále. Takže chápu obě dvě ty strany. Z pohledu fanouška to bylo smutný, ale co tak sleduju ty kroky, tak mně přijdou, když se oprostím od toho, že někoho mám rád, někoho ne a tak dále, takže to docela dává smysl. Nicméně na oko to působí samozřejmě brutálně. Prostě jeden den jsou ven scouti, odejde trenér, odešli scouti a přišli nějaký noví lidi, teď najednou odešel fyzioterapeut hlavní, který tam byl prostě 17 let. Asi si tam dosadí své lidi z Ameriky, protože i Fofana letěl na prohlídku do Ameriky, říkal, že tam byl 10 hodin, že nikdy takovouhle prohlídku nezažil, že ani nemůže říct, co mu všechno dělali, protože podepsal nějakou smlouvu. Takže takovýhle lidi se tam asi bude dosazovat. Otázka je, jestli za rozběhnutý sezóny s výměnou trenéra jako v podstatě jak je to možný ukočírat, protože
třeba pro mě představit, že jsem hráč a teď prej ten Todd Bailey hodně chodí do kabin, hodně se s těma hráčema povídá nebo minimálně jim prezentuje ty plány, tak pro mě jako pro hráče, tady máš novýho, tady ten je novej, na tohle se můžeš teď obrátit, tady máš nový doktory, je to náročný podle mě, takováhle obrovská masivní změna. Takže tak, ale ani nevím, na co ses mě ptal, takže to ukončím tím, že chápu prostě obě dvě ty strany, no, že Tuchel třeba byl naštvaný s tím, co se děje, odešli mu lidi, co mu byli blízký a chápu prostě americký vedení, že chce mít svoji cestu a svoje specialisty. No. Nicméně prostě vypadá to šíleně, koupí se hráči, utratí se 300 milionů, odejde trenér za 7. Ja by som iba doplnil iba jednu vec, že mňa si Thomas Tuchel tiež veľmi získal svojim pôsobením, hej, čiže tým, jak som bol menej nadšený, ale to, jak zvládol celú minulú sezónu, tak za mňa obrovský rešpekt, hej, čiže aby to nevyznelo nejak tak, že som ho nemal akože teraz už rád, hej, proste naozaj, že tým celým pôsobením v klube si ma veľmi, veľmi získal, tak by som to akože, aby som to, lebo hovoril som, že nebol som značený z jeho príchodu, to platí, ale... Získal si ma, poviem ako je. Tak my sme tiež boli takí trošku smutní, že Lamparda vyhodili, tiež sme to s Lukým tak trošku kritizovali. Ľubo bol samozrejme proti, on sa z toho celkom aj tešil. Luky, čo ty a vyhadzol Tuchela? Myslím, že tam bude dosť podobný názor, ako mal Julo, že jednoducho príde ti to ako uletené, že proste dáš Čávovi 300 miliónov a po 6 dňoch ho vyhodíš. Jo, já s tím souhlasím, s tím primárně, co říkal jako Julo, ale to, co říkal Luboš, tak prostě dávalo smysl a ona klidně se mohlo stát, že tam mohla být nějaká klauzule, třeba těch 100 dní a klidně se mohlo stát to, že oni ho prostě nemohli reálně vyhodit na začátku a nad tím, to mě teda jako nikdy nenapadlo, nebo nikdy jsem nad tím nepřemýšlel, dokud to Lubo tady teďka neřekl, takže teoreticky to mohlo být tohle. Za mě osobně měl dostat šanci minimálně do mistrovství světa. Mně prostě nedává smysl vyhodit trenéra takhle hned po přestupáku. Chelsea utratila skoro 300 milionů, utratili nejvíc ze všech týmů v celé Evropě. To je prostě šíleně moc. Samozřejmě tam je otázka potom, od jednoho z kluků padlo, že ty hráči možná nebyli přímo pro Tuchla. No jo, ale kdo je teda potom vybíral, když nemají sportovního ředitele? Vybíral je Ed Woodward z Chelsea. Tak dočasný sportovým raditelem. Kdo je potom vybíral? Tak dočasný... Říkalo se, že prej, když Bailey udělal schůzku pro všechny, teď nevím, majitele z Premier League klubu nebo nějaký prostě vysoký osoby, kde mimochodem upekl Čuku Mojeku z Aston Villa a hodně těch lidí, co dělalo přestupy z Chelsea, tak říkalo, že byli strašně překvapeni s tím, s čím přišel, co měl na papíře, co měl prostě zjištěný. Takže já si myslím, on hodně kritizoval vůbec analytický a systém scoutingu v Chelsea, takže já si možná myslím, že prostě si na to připravil nějaký lidi a dokonce vznikla i mega konspirační teorie, která říká, že už když se kupoval Kukurela, tak že se vyptával na Potra a že i to je hodně přestup pro Potra. Uhum. A i tomu napovídá hodně skutečnost, že ten přestup byl za 2-3 dny. Já jsem v životě neviděl, že by někdy přišel jeden trenér z druhého během sezóny za takovou krátkou dobu. Takže klidně je možný, že už nějaký nitky prostě byly v pozadí. A že opravdu ráno se zašlo psát, že na nějakém seznamu, odpoledne se zašlo psát, že už jako Brighton dal zelenou. A tedy, jo. A když si to srovnám s tím Kukurelou, který ho prostě nechtěli pustit, dokonce vydali... oznámení, že jako se neděje, jako že nepřestupuje, že prostě jako nepůjde. A takže trošku mi to dává dohromady jako skládanku, že se něco připravovalo bokem. Ale to je prostě, to můžeme jenom hádat. No jasný, no. To klidně jako může dávat smysl, no. Každopádně jakoby s tím Tuchelem já určitě nesouhlasím, já bych mu prostě dal čas do mistrovství světa. I kdyby si s ním sebe víc nerozuměli, tak podle mě ty úspěchy, které tam udělal, jsou neoddiskutovatelný. Fanoušci ho milujou a jeho výsledky byly prostě dobrý. Furt je letos minimálně třeba před Liverpoolem, který už má koncepci, Klopp je tam několik let, blablabla a tak dále. No a takže jeho bych určitě nevyhazoval, protože to, že teďka neměli společnou řeč, neznamenalo, že ji nemohli nikdy najít. A za mě v momentě, kdyby měl ty výsledky, tak se s ním taky baví jakoby jinak. Takže za mě osobně měl Tuchel jít buď hned, jakože okamžitě prostě přijde nový majitel, sek, skončí trenér, to se prostě děje tohle.
A to bych pochopil. Potom utratit tady těch 300 míčů mě přijde jako úplně šílený. Oni byli nejaktivnější ze všech úplně týmů na světě, utratili prostě nejvíc. A potom ho vyhodili, takže to mě úplně smysl nedávalo. A na druhou stranu, co se týče ale na toho Bellyho, tak na mě nepůsobí úplně vyloženě negativně. Já vím, že tohle fanoušci Chelsea asi neuslyší úplně rádi, obecně, ale na mě ten Belly působí jako docela týpek, který ví, co dělá. Jo, mně to tak docela přijde, jakože já vím, že teďka nevyšel ten sportovní ředitel, ale už jenom to, že chce člověka, který bude zodpovědný za sportovní sektor, je u mě jako velký plus, protože já vím, jak funguje United. Ty lidi vůbec neví, co dělají ve vedení. A u mě jako, když porovnám Amíky v United a versus Amíky v Chelsea, tak je to úplně jako jiný svět a ten Bailey fakt jako ví, co chce. Minimálně to takhle vypadá, ono to teďka vypadá, nebo takhle, z části to vypadá hrozně jako komicky, že tenhle nechce, tenhle tady odešel, tomuhle tady uklouzla noha, rozbil si hlavu a prostě, že se děje prostě spoustu jako věcí. Ale ve finále, když podle mě se čte trošku mezi řádky, tak to, co dělá Bailey, tak má myšlenku. A to je pro mě vždycky hrozně důležitý. Nebo minimálně to aspoň takhle navenek vypadá, že to má myšlenku. A ve fotbale se často dějou věci, které jako nemají myšlenku i v těch velkých fotbalových klubech. Takže tohle je na mě relativně pozitivní z dlouhodobého hlediska. Já si nemyslím, že Chelsea bude nějak extra úspěšná v letošní sezóně, ale aspoň, hele, buď to umí dobře zmarketovat, ten Bailey, anebo fakt ví minimálně, co dělá. A další věce, samozřejmě jedna z těch věcí, jsou i ty analytika, protože za mě to je jako naprosto klíčový a je to podle mě určitě jedna z těch věcí, která je ve fotbale už prostě dneska potřeba, no. Mm-hmm. Já ještě, keď samozřejmě. Můžem, tak mě u toho Baileyho trošku vadí ta věc, že kam smeruje ty nákupy aj celkovo. Že zo Salzburgu, akože OK, ten chlapík má super výsledky roboty na Salzburg. Graham Potter, poviem to tak, že je to najlepšia možná voľba, ktorá bola po vyhodení Tuchelovi, jednoznačne, ale tiež to je tréner, ktorý dokázal fungovať výborne s hráčmi z Brightonu, ktorý proste, povedzme si, ako je, nemôžeš ich porovnávať so superstar z Chelsea. Hej, proste je to úplne iný level. Spomeňme si, ak v Chelsea zhorel André Villas-Boas. Tiež, akurát dneska som čítal nejaké veci ohľadom toho, že tiež akurát vtedy sa Abramovič venoval iným veciam ako futbalu a proste mal tam dosť problémy s tým. Nebolo to úplne ideálne a zhorel ako fakla. Čiže napríklad aj prvé také nejaké vyjadrenie Pottera bolo, že chcem tu mať skromný bojujúci tým, tak mne to prišlo také, že kámo, všetci vy viete, že ste v Chelsea, hej, že proste vy ste nekúpili, nechcem byť zlý, ale poviem blbosť, West Ham, hej, že ideme hore, vy ste kúpili mužstvo, ktoré proste je hore, je na vrchole, tam patrí, tam chce byť a sorry, ale športový raditeľ z Salzburgu, z akokoľvek super robotov, či to je proste cesta pre Chelsea, som si není istý. Mm. A nemyslíte jako, si, no pojď, kýkuj, já jenom, já s tím jakože částečně souhlasím, i s tím Potrem, jenom na trhu podle mě momentálně není jako jiný ani trenér, který by byl k dispozici, to je jedna věc. A druhá je, že to, že jdou po Potrovi, tak pro mě to jako dodává té koncepci. Že prostě jim je podle mě jasný, že s Potrem nevyhrál letos ani příští rok titul, ale že mně tak přijde, že tohle, jako i ten, to, že vzali toho Potra, tak mi to tak trošku ukazuje to, nebo minimálně to tak vypadá, že by jako fakt chtěli něco vybudovat dlouhodobě a že jim nejde o to, co se stane v následujících třech letech, jako ve velkých uvozovkách samozřejmě nemůžou skončit osmí, že jo? Mm-hmm. Len stále jsme v Chelsea, hej, to je jakože jasné, že osmí nepřichází do úvahy, keby dostal po tři roky, je to úplně super, len a ještě raz opakujem, že byla to nejlepší možná volba náhradníka Mesut Özil, jako to se nemusíme spolu bavit, len či to bude dostačujúce. Hej, to je za mňa taká tá otázka, že či tí hráči budú ochotní robiť to, čo sú ochotní robiť hráči Brightonu a je rozdiel proste za mňa posunúť mužstvo zo 16. miesta na 13., z 13. na 10. i ako proste naháňať Man City s Liverpoolom. Samozrejme, že a ešte aj plus to, že keď si zoberieš, ako sa rozlúčili s Tuchlom, tak kde má ten Potter garanciu toho, že nech mu stokrát povedia a stokrát slúbia to, že áno, si tu na 3-4 roky, bla, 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 ale môžeš im veriť?
To s tím vyhazujeme je další otázka. No, my jsme tohle řešili s Vilkem v Rozkecánu, který nikdy nevíde. Tak jsme tam řešili... A na druhou stranu, no. On, co jsem přes kamaráda, který žije v Americe a sleduje baseball extrémně, tak ten říkal, že tam byli vlastní LA Dodgers, což je jedna z největších vůbec sportovních značek. A tam prý ty trenéři jsou strašně dlouho, že on si dává jako docela záležek na tom, aby ty trenéři měli čas nějak projevit a tak dále. Takže jako těžko říct, ten vyhazov je samozřejmě brutál, ale zase on nemá za sebou historii jako Roman, který vyhazuje trenéry, takže ten Potter si může říct, že prostě OK, týpek mi tady dal nějaký plán, mám smlouvu na 5 let, když mě vyhodí, dostanu 100 mega asi minimálně, si myslím, že to bude stát, prostě Bůh ví, co tam jako je. Myslím si prostě, že třeba proto Leicester, když odbočím, si furt drží Rodgerse, protože by utratili víc za vyhazov, než za přestupák trenéra, ale jako... No a já bych tomu ještě dodal, že to jsme řešili právě s Vlkem v tom Rozkecánu, že Tuchel nebyl Bellyho trenér, že to není trenér, který... No, nebude ani jeho člověk, že Potter je vlastně první trenér, který ho si jako Bailey vybral, no, takže to teoreticky můžeme vlastně soudit až potom. Samozřejmě pokud Potter nedokončí sezonu, tak víme, že jako... Bailey je nový Abramovič. Přesně tak, ale na druhou stranu tak klidně může být tak, že tam prostě vydrží dlouho a že prostě klidně půjdou jako koncepčně, no. Ale to je otázka, to prostě nevíme to a možná za rok budeme moudřejší, no, ale spíš za díl. Takisto jak Lukaku nebol Bellyho nákup. Ja som 100% som presvedčený, že keby to boli jeho 110 miliónov, že by ho nepustil len tak na hostovačku. No, čiže môže to byť, že naozaj bere to tak, že toto sú moje nejaké nová vidina, len potom by naozaj nedokážem pochopiť to, že prečo nebol vyhodený už po sezóne. Hej, proste potom akože naozaj, že pre nich nič 300 mega. To taky nechápu, no to mi přijde šílený. To je proste úplne že šialenstvo za mňa, že proste keď toto všetko, čo sme sa spolu teraz pobavili, berem a dokážem to akceptovať, keby to spravili proste po sezóne. Hej, len samozrejme, táto konšpirčná teória, že ho vyhodiť možno nemohli a podobne, môže byť. Za mňa tiež, jak spomínal Luky, kúpiť trenera z dobre fungujúceho mužstva po 7 kolách za 2 dní je neuveriteľná vec a proste za mňa tam tiež evokuje niečo takého, že tam musela byť nejaká, nechcem povedať zrovna, že dohoda, ale nejaké to tam už muselo byť oťuknuté, lebo to som naozaj že vôbec nevidel. Keď sa začalo rozprávať o Potterovi, že bude nový manažer, tak si hovorím, že Brighton vieme, jak predával Kukurelu, vieme, jak iných hráčov predával, že naozaj vybuchal z toho strašné prachy, že by ho dokázali pustiť za 2-3 dní a vidíš, za 2 dní bolo všetko že hotovo. Takže týmto smerom to možno není vôbec až taká zlá teória. Mm-hmm. Čiže myslíte si, že ak by sa máte tipnúť, my to nevieme, bude skôr Bailey novým Abramovičom, alebo jednoducho príde k tomu, po čom možno veľa fanúšikov Chelsea dlho volá, že neistým štýlom, že priviesť manažera svetového, nakúpiť mu hráčov, urobiť úspech a po prvom neúspechu ho vyhodiť, že táto éra skončila a budeme teraz sa hrajkať ako Liverpool, že pomaličky budovať, až vybudujeme jedno z najlepších mužstiev na svete. Ako to zatiaľ vy vnímate? Ja som si bol touto teóriou, poviem príklad, že 100% istý, že pôjdeme to Liverpoolskou cestou, ale s Tuchelom. To som si napríklad diabol, akože keď sme sa tom aj s kamošmi bavili a podobne, tak za mňa toto bola moja myšlienka a cesta, že ako to bude vypadať, bolo, že proste to, čo si presne povedal, pôjdeme Liverpoolskou cestou a pôjdeme po nej s Tomasom Tuchelom. A to si myslím, že podle těch vyjádření si to mysleli všichni, že já jsem si to myslel taky. Po tom, co říkal, že kupujeme hráče podle Tuchel, Tuchel si vybere všechno, co chce, neuděláme nic bez Tuchela, pokud Tuchel řekne, že ne, tak to nekupíme Ronalda. Přesně tak a reálně odmítli koupit Ronalda, jakože Ronaldo, pojďme si to říct upřímně, byl by dneska v Chelsea, kdyby Tuchel neřekl ne. Několikrát. Díky za ty dary. My děkujeme taky. Kokos, díky Tuchelovi máme letos nějakou šanci aspoň, ty vole. My ho máme nejradši v United, my ho máme radši než vy. Tomu se ale dostaneme, čiže Julo, vidíš to tak, že teda bude to ta cesta koncepčná, ale s Potterom? Veľmi v to chcem veriť. Veľmi to chcem veriť, ale je to Chelsea, není to Amerika, kde naozaj, akože
Naozaj, ostane pri tom, že veľmi v to chcem veriť. Mm, čiže možno tak sa ťa opýtam, bol by si ochotný Potterovi skrz možno tú koncepčnú prácu tolerovať napríklad 6. miesto? To si zadrel. No to je práve to, že koncepcia niekedy trvá, jednoducho nedá sa všetko upiec hneď. Hej, a... Akože poviem ti, ako je, ja som minulý rok po kúpe Lukaka išiel na titul. Úplne súverne. Ja som začínal každý náš podcast vetou, že kto je prvý v lige. Hej, samozrejme, od decembra som si robili prdel, ale proste ja som kúpol Lukaku, proste bol súveren, ktorý... To je extrém, že my sme aký s kámočom sa bavili, že a říkalo sa to, jediný, co chybí Chelsea, je proste frér, co dá 30 gólov za sezón. A máš rok a všichni sú na hovno. Všechny bych vyhodil, ty lepšie. Vepředu, to je dôležité doplniť, hej, súhlasím, ale hovorím, že ja som bol po príchode Lukaku, ja som chodil, všetky dvere mi boli malé, centimetr nad zemou, že toto je náš rok, a začalo to presne tak, jak som sa predstavoval. No a vidíš, tak to celé dopadlo, čiže, ale ešte raz teda k tej otázke, k tým šiestým mestom, vieš, záležalo by možno aj trošku na tých okolnostiach, vieš, že dá sa prehrať a prehrať, hej, že proste herný progres. Keď budeš vidieť, že hej, keď budeš vidieť, že tam proste je progres, že tí hráči proste, budeš vedieť, že ja neviem, už v januári vyhodí všetkých tých babrakov hore a proste budeš to schopný akceptovať, tak v tom prípade áno. Ale keď budeš vidieť takú tú nejakú motanicu a ja neviem, a ešte vo finále sa to nebude na to pozerať, skončíš ešte aj šiestý, tak neviem, ale odpoveď na tú otázku je, že áno. Mm. Budem to musieť tolerovať a povedal by som, že keď... Ja mám rád odpovede, že áno, nie, keď sa pýtaš, no, tak ja by som to že... s teba aj tak dostal, či áno, alebo nie. Čiže ja by som sa pýtal ďalej. Ja si marne vybavujú, kde naposled fanoušci Chelsea musel nejakým trenérovi odpustiť 6. nebo nižší než 4. místo, pretože si myslím, že v tú chvíli ten trenér letel pryč. Neviem, kde naposled... Viď Conte. Conte 5. FA Cup aj tak išiel, hej, čiže... Jo, tak to schválne, ja to neviem z hlavy, ale zajímalo mňa, kdy naposled skončil nejaký trenér v Chelsea mimo Ligu mistrů a to bolo přešiel. Před Abramovičem 100%. To asi bylo, no. Pod Abramovičem určite nie, to nehrozí. A Abramovič vyhodil, když byli druhý, ty vole. Není titul, ale tak vôbec to je... To je dobrá otázka, že či sme vôbec niekedy skončili pod Abramovičom mimo top 4 okrem tých dvoch rokov, keď Mourinho bol vyhodnený vlastne druhýkrát a potom no, Di Matteo tuším tam skončil. Jo, jo. Tak to zle. Vždycky, když to v půlce sezóny, když to lízelo 9. 10. místo, tak šli většinou. Tak už jeli, tak. Mm-hmm. No. Takže... Ľubo, čo ty a koncepcia 6. miesto? Berieš to? No. Veď, že si s teba budeme robiť srandu, keď skončíme pred vami. Ja upřímně nevím, jestli je pro fanouška Chelsea těžší otázka než koncepce a umístění mimo Ligu mistrů. Tak vy to slova nepoznáte. Já úplně co je bylo strašný a to, že fakt jsem toho Tuchla měl rád, pro mě to byl po Mourinhovi jako dvojka na sedačce Chelsea a my jsme šli do, bylo prostě pár dní, že jo, tohle přišel nový trenér a já jsem se konečně těšil normálně na zápas, protože jsme zažívali celý prostě, nevím, 7-8 měsíců, opravdu to nebyl hezký fotbal až na výjimky a já už jsem se zase těšil, tyho přišel někdo novej, teď mě zajímalo prostě, co přijde s ním za lidi, co bude na tiskovce a tak dále, takže já si myslím, že v těch lidech, co fandí Chelsea, je tohle, že si zanadávají pár týdnů a potom v nich prostě zase je nová iskra, zase nový trenér a zase vědějí, že jdou prostě někam směrem nahoru. Mm-hmm. Ale takže to je těžký odpovědět na něco takového, ale asi bych to přežil. No. Jako věřím tomu, že Potter i Bailey to budujou a věřím tomu, že je to prostě ten Američan, který se chce nosit a mít všude nad sebou tu Chelsea a vychloubat se, jak dobře ten klub vede, než aby musel vyhazovat trenéry a doufat znova a znova, že prostě on bude úspěšný i v té Evropě a nejenom v té Americe a uvidíme, no. Prostě pro starý vedení byl cíl, bych řekl, materialistický v těch trofejích, prostě spoustu
těch úspěchů nevedla přes nějaký nádherný fotbal jako Real City, nebo když Liverpool prostě hráli pěkný. Ono se mluví vtipně o éře Liverpoolu a City, ale vlastně taková éra neexistuje. Existuje jenom éra City, protože Chelsea vyhrála naprosto stejný počet trofejí jako Liverpool. A to si nám nemal povedat, to si nám nemal povedat. Ale jenom tím, že prostě Liverpool se hezky kouká a na Chelsea se nikdy hezky prostě nekoukalo, i když třeba ta Liga mistrů byla naprosto zasloužená. Ta druhá, že to nebylo na prostě srdíčko modrý, ale věřím tomu, že to jsou schopní, ty lidi tam teď jsou prostě nějakou tu koncepci udržet. No. Já vám doplním, vzpomínám ty města, sezóna 11-12, 6. město, kde to dokaučoval Di Matteo a to byla právě ta Liga majstrov. A potom s Husom Hiddinkom, to bylo myslím po vyhodení Joseho Mourinha, skončil se na 10. městě. Na 10. městě v tabulke. A pak hned rok na to vyhráli titul. A potom s Contem vyhráli rok na to hneď titul a potom skončil Conte, jako už povedal Julo, na 5. mieste. Čiže to boli umiestnenia mimo top 4. 6. miesto s Di Matteom, ktorý to dokaučoval. Tam myslím bol vtedy Viaš Boaš, ak sa nemýlim, 11-12 začal. On začal a potom to dokaučoval Di Matteo, ktorý vyhral Ligu majstrov. Potom tam boli nejaké 3. miesta, 10. miesto s Husom Hiddinkom po tej katastrofálnej sezóne Joseho Mourinha, keď ho potom vyhodili a potom to 5. miesto Conteho. Ale respektíve ani jeden manažer to v podstate akože neustál, okrem Di Mattea, ktorého potom vyhodili myslím niekedy v októbri alebo v novembri po tej Ligue majstrov. To, jak říkal Julo, je zajímavý s tím Boašem, ten až teď po těch letech se rozhodl, že o tom promluví a vlastně mi ho je docela líto zpětně, protože je považovaný za nejhoršího trenéra úplně co tady kdy byl, jakože myslím si, že když se někdo o tomhle debatuje v táboře Chelsea, tak to schytá chudák. A vlastně, co jsem z těch rozhovorů a komentářů pochopil, tak vlastně, že přišel do klubu a nikoho to nezajímalo vlastně. Chtěl hráče, chtěl tohle a vlastně se s ním ani to vedení nebavilo. V podstatě byl nechaný úplně jako na pospás, jo. Takže měl přijít Modrič. Tak ale zase, tak. Mal ten Roman jiné starosti, seriózne, vieš, no. Musíš to chápat. No ale... Keď ti jde o život, to komplikovalo. No, ale je to takový jako zajímavý, no, že vlastně za to asi nemohl úplně zpětně, no. Luky, ešte pokračujeme pri tej otázke. Vidíme napríklad pri Arsenale, samozrejme úplne iná situácia, úplne iný klub v úplne inej situácii, ale jednoducho povedme si úprimne, Arteta bol jeden čas fakt na 15. alebo 17. mieste, už sa hovorilo vyslovene o jeho odchode, nakoniec ho vedenie podržalo, doprieli mu ten priestor a ono to prináša svoje výsledky. No asi nakoniec skončil 5. No to je pravda, ale tak je to progres. Já vím, já si dělám prdel. Jasné, ale však třeba si kopnout do Arsenalu. Musím si taky vždycky popíchnout do Arsenalu. To je stejně jako ta era Liverpoolu. To Lubo zabil, to se mi líbilo. Mně se to strašně líbilo, že era Liverpoolu. No a... Jsi mě Lubo získal tímhle. Potter je známý tým, že akože robí koncepčnú prácu, akože ten Brighton vyšvihol, samozrejme súhlasím aj s Julom, že vyzdvihnúť Chelsea a vyzdvihnúť Brighton je niečo úplne, úplne iné, ale bol by si ty ochotný možno tolerovať nejaký, akože poviem to, neúspech doslova skrz tú koncepčnú prácu, po ktorej sa tak dlho volalo, už sa hovorilo, že Tuchel, že Lampard bude tým človekom, ktorý začne áno mladíkov presadzovať a tak ďalej, potom ho tiež vyhodili, bol tu Tuchel, že teraz pod novým majiteľom k tomu príde? Já si myslím, že ani moc není cesta jinak, jak vyhrát titul, pokud nemají nějaký plán, jak zlikvidovat Guardiolu s Klopem, tak to podle mě musí být koncepční cestou, to jinak neuděláš. Ať už přijde jakýkoliv trenér, tak nikdo ti nevyhraje za rok nebo za rok a půl titul momentálně v Premier League. To podle mě není možný, protože ten Liverpool a City jsou tak daleko dobrý. Liverpool se to zde daří, ale City hrajou zase jako dobrý. Postráceli na jejich poměry dost bodů, ale hrajou dobrý fotbal, měli častokrát fakt smůlu. A nemyslíš, že jich cyklus těž nějaká přijde nějaký prostě pokles a bude se to dát dobehnout? Nasvědčuje tomu něco za mě, ne? A oni naopak na začátku jsou vždycky marný, tohle to s ním přijdou nad plán jako zatím. Právě jako mě nepřijde, že by cyklus City jakýmkoliv způsobem měl končit. Však jako, no to v žádném případě mě nepřijde. Já se len pýtám. Protože mali veľa zápasov, kedy otáčali výsledky a tak, čo jednoducho se asi nedá udržet, ale jsou asi... Jako jo, ale je tam velká změna s tím Haalandem, víš co? Víš, že je to fakt jako systémová změna a oni tam neměli do teďka útočníka, že jo.
Takže to je jako, já se o City vůbec nebojím, jako rád bych se o ně bál, bohužel se o ně nebojím. Mm. takže tam, abych ti odpověděl na tu otázku, tak za mě jinak než koncepcí se nedá podle mě dosáhnout ten dlouhodobý úspěch tam, no. Protože ta Premier League dřív byla prostě jiná. To byla fakt jiná kvalita, když, já si pamatuju, když Mourinho se podruhý vrátil do Chelsea a vyhrál titul. To vůbec nebyla dobrá Chelsea. To vůbec nebylo, že bychom si řekli, ty vole, jsou nejlepší v Evropě, ty všechny ničí. Za mě to spíš bylo takový, že v té době nikdo z Premier League nebyl nějak ready na to konkurovat Barceloně, Realu Madrid, Bayernu. Tyhle tři týmy byly úplně totálně odskočený a za mě i potom, co vyhrávali ty týmy, když Leicester vyhrál titul, to byli všichni úplně v prdeli, že jo. To nebyla dobrá, ale teď je fakt ta éra Premier League, kdy Premier League je podle mě moderní Superliga NHL, nebo nazvěte si to, jak chcete. Kdy teďka fakt jsou ty týmy, jsou tady fakt brutálně jako nabitý. A už to není tak, že jedeš na Real Madrid a říkáš si, ty vole, snad tam nedostaneme čtyrku, ale je to spíš takový, že ty vole, pokud Real Madrid to nějak neuhaluzí, tak je velká šance, že přesně postoupíme, že jo. Takže za mě ta kvalita té Premier League prostě se tak brutálně posunula, že je teďka hrozně těžký pro novýho trenéra, aby přišel a hned posekal 5 top týmů a vyhrál tu ligu. Protože aby vyhrál titul, tak už ti nestačí, víš, že porazit United, nebo porazit, kdo tam asi ty, víš, že už tam máš ten Liverpool, který je brutálně silný a vždycky skončí druhý jak Neapol. Máš tam potom prostě Tottenham a máš tam další jakoby týmy. Takže je to podle mě hrozně těžký a za mě City a Liverpool ukazují krásnou jako cestu, jak být dlouhodobě úspěšný. Akorát s tím rozdílem, že City to mají potvrzený trofém, ano. Takže takto nejako sme priamo premostili k Grahamovi Potterovi. Už sme ho trošku načrtli, že asi každý z nás nejako očakával, že ďalší klub Grahama Pottera bude jednoducho veľkoklub. Boli tam aj nejaké šumy, že by teoreticky po majstrovstve sveta mohol zobrať repre ako anglický manažer. To sa teda nestalo. Ľubo, ty si už povedal, že to bola spokojnosť, Pochettina si nechcel, Zidane stále nevie anglicky, takže asi teda spokojnosť, tak vážne, tak čo, to je pravda. To je hrozný, jak nemôže umieť anglicky, to vôbec nechápu v dnešní dobe. Tak nevie, no, tak to čo šílený. Už, no, je to tak. Boli sme už aj svedkami nejakého prvého zápasu proti Salzburgu, ten skončil teda výsledkom 1-1. Videli sme tam aj zmenu herného štýlu, kedy Sterling bol v úvodzovkách nejakým wingbackom, ale nebol wingbackom, bol to nejaký taký ten typický hybridný systém. Ako na teba pôsobila tá Chelsea v prvom zápase? Samozrejme, akože nejaké myšlienky tam ešte úplne nemohli byť, hej, ale ako si to vnímal ten prvý zápas? Spokojnosť, nespokojnosť, čo si tam možno ty nejako ešte vychytal v tom zápase? Čo sa ti páčilo, respektíve čo tam bolo nové minimálne? No tak nový bylo to, že začali všichni se snažit po začátku sezóny. To zase tak jasný, nový manažer musí se ukázat, ne? Úplně, ale to už i na konci jakoby angažmá toho Tuchla bylo prostě, myslím si, že fanoušci Chelsea mají čuch na to, kdy poznají, kdy kabina přestává pracovat vůči trenérovi a takový ty gesty, projevy jako tváře, gestikulace a prostě najednou Tuchel, který ho všichni znáte, že repuje na lajně do rozhodčích, do všech. Na Stamford Bridge se popral s Conte málem a najednou za 2 týdny prostě sedí celý zápas záhřebu jako na sedačce. To stejné bylo předtím v lize. Pro mě zvláštní, docela se dozdalo vyčíst i z těch rozloučení se hráčů s trenérem, kdy na můj vkus hodně hráčů dalo zprávu, ale prostě u některých bylo vidět, že to je vysloveně jako, že jim to naplánovalo nějaký PR oddělení. A přišel nový trenér a já si myslím, že nemůžem čekat, že Chelsea bude hrát stejný fotbal jako Brighton, ať už z jednoduchý věci a to, že když Brighton jede na top 6 někam, top 8, tak prostě jim stačí zahrát dobrý fotbal a liga je bude oslavovat. Myslím si, že spoustu fanoušků si získali jejich jako stylem fotbalu. Tady už prostě nestačí hrát dobře, musíš prostě přijet s 3 bodama a klidně, ať je to 1-0 z 90. minuty z penalty, to nikoho nezajímá. Prostě ať už je to zápas jako na Evertonu, kdy to bylo fakt strašný a dali jsme penaltu,
A to je ten první rozdíl, který, s kterým se Potter prostě setká, že fanoušci Chelsea nejsou vděční za dobrý předvedený výkon jako fanoušci Brightonu. A za druhý nemá na to svoje hráče, ale taková ta změna prostě byla, že zašli hrát prostě zase fotbal, bych to řekl úplně v uvozovkách, začali prostě najednou mi přišlo, že některý hráči si víc že některý hráči si víc rozumějí s míčem, že si trošku věřili, a někomu to trvalo celý zápas, někomu 10 minut jako Havertzovi, tam prostě bohužel to ještě je dlouhá cesta asi, ale jako víc než to lepší nasazení bych asi nehodnotil, bylo tam nejvíc střel zatím v sezóně, nějakých 17-18, bohužel jako Brighton nebyl tým, který by se prezentoval tím, že dají každou šanci zrovna, což se náramně hodí. V útoku Welbecka, ty vole. No, myslím si, že horší XG z loňský sezóny měl, než Chelsea, měl jenom Brighton, takže to si sedlo úplně nádherně. Koncepcia. tam jako je jednak jedný Potter a takže se to dělo samozřejmě proti Salzburku, kdy prostě tam se asi jsme mohli vyhrát 3-4-1 klidně. Myslím si, že i se mu vymstilo Potterovi, že prostě vsadil trošku na zkušenosti, že chtěl mít kapitána, což se asi nemůže mít za zlý na hřišti. Za mě Aspi prostě je velmi slabý, okort letos. Ten gol dalo se mu předejít, myslím, že ho Kepa i mohl chytit. Samozřejmě s tím trenér nic neudělá, kromě toho, že přišel konečně i nový trenér golmanů, mojí radosti, protože kdykoliv golman v Chelsea zažil lepší sezonu, tak druhou najednou neuměl chodit na centry a to, že neumí chodit na centry i Mendy najednou a dá si z toho během 6 zápasů skoro 3 góly po rohu s jeho 1,99 m nebo kolik měří a ruce dlouhý jak pavouk je pro mě nepochopitelný a prostě uměl to. A takže za mě zbytečná remíza, ale na té hře se asi nedá jako nic najít. Prostě nasazení, asi uvolnění trošku některých hráčů. Změna rozestavení. Změna rozestavení. Sterling říkal v rozhovoru, že mu to teda extrémně vyhovovalo, že fakt se mu tam líbilo na tom kraji. Myslím si, že to byl jeden z jeho lepších zápasů, co předvedl. A to musím říct, že docela se mi jako líbí, jak hraje. Ještě se chudák musel vžít do role, že není jenom zakončovatel, ale musí i tvořit, což úplně nebyl asi zvyklý v City. Ale víc bych toho asi jako tam nenašel. No. Mm-hmm. Jako myslím si, že furt se bude dít, že hráči budou hrát trošku na jiných pozicích, protože to prostě Trossard nastoupil na 6 pozicích, jsem čet nedávno někde. Je to pravda. Ten už nehrál jenom stopera a nebyl v bráně, takže tak no. Mm-hmm. Jo, ten zápas je samozřejmě už nějaká minulost, ale určitě nějaké ještě poznatky, respektive něco máš v paměti, jako to na teba celé působilo. Vieš čo, v pamäti mám základnú vec a to je to, že Thiago Silva ukázal, že je človek, hej, lebo ten gól ide na neho, bohužiaľ je to, neviem čo pri tom sklze vymýšľal, hej, ale ohrajem to do autu a mám svätý pokoj, ale okej, okay, keď Thiago Silva spraví prvú chybu za neviem akú dobu, tak dokážeš to prekusnúť. Tam by som Kepu osobne ja nevinil, tam naozaj smolná situácia, Thiago Silva to pokazil, ale za mňa z toho zápasu som si zobral to, že keby sme hrali proti Crystal Palace, tak ten zápas prehráme doma. Podľa mňa to bolo, že trochu lepšie mužstvo by nám to vzadu strašne podkurilo, lebo tá voľba kvázi, my sme hrali reálne na troch stoperov opäť a keď tej trojičke stoperov je Aspi s Kukurelom, tak akože hovorím, taký Zaha by nám fúkol dva góly, len taký fúkot a Reece James so Sterlingom naozaj hrali reálne, to nebol, sa nedá nazvať ani nejaký, že ofenzívny obrancovia alebo niečo podobné, to bolo, že brutálne ofenzívne. A inak súhlasím s tým, čo povedal Luky, akože bolo vidieť, že aspoň sa im chce trošku hrať a ja ti poviem tak, že toto je presne tá vec, čo mňa neuveriteľne vždy nasere. Hej, že proste, jak dokážu tí hráči odjebať toho trenera, to je za mňa akože katastrofa. Spomeňte si na Fergusona, máme tu dvoch fanúšikov United, po takom prístupe, čo predviedli tí hráči v Záhrebe, hej, tak by, ja neviem, Beckhamovi rozkopol čelo, dvoch by vyhodil a ne, že by sa sťahoval tréner. Hej, že proste naozaj to sú tak diametrálne odlišné veci, tie dva výkony, že do neba volajúce.
A ako, no, neviem moc, čo k tomu naozaj dodať. Akože naozaj je to jeden zápas, bolo vidieť nejaké nové veci. Havertz konečne netrpel na hrote, lebo podľa mňa on vyslovene trpí na tom hrote. Hej, čiže konečne tam nemusel hrať. Ne, myslím si, že oba je nejaké riešenie, ale aspoň tam toho Havertza nezabiješ, lebo Havertza, keď dáš na hrot, tak doteraz to bolo podľa mňa, že minus hráč. Hej, proste on akože nechce tam hrať a proste to bolo jasne viditeľné. Ale... No nič, no. Čaká ho naozaj, že veľa roboty. Určite mu padla vhod smrť teti Betty a dostatočná prestávka. Ja si dobre, že dostal skoro mesiac, hej, čo je vo sne pre nového trenera. Vlastne máme takže... novú první predsezónnu prípravu. No. No, akože lepšiu, ako sme mali počas prípravy. Ale si načasovali, takže, no. Takže hovorím, otázka je, či to pomôže viacej nám, alebo Liverpoolu. Dúfajme, že nám, ale naozaj, on dostal darček, úplný darček, proste mesačnú prípravu s mužstvom a tam tie pozície sa budú meniť, točiť, všetko možné, nemožné. Hovorím, jediné, čo som zvedavý, je, ak to tí hráči unesú. Hej, proste, lebo naozaj nemôžeme porovnávať Trossarda s, ja neviem, Havertzom napríklad. Ale Welbecka za Aubameyangu možno áno. No to... Inak počkaj. Welbecka som videl naživo na Old Trafforde v prvom kole a ten hral tak, aký v živote som ho nevidel hrať. Ten sa tak chcel ukázať svojim bývalým, s bývalým kamošom a tak, že to bola mašina. Neuveriteľné. Tak my Dana Welbecka milujeme, to je náš. Dana je král proste. Jak tam dával v minulej sezóne tú hlavičku proti Chelsea. Hej, na jedna. Hej, posledné tri zápasy, že sme s nimi remizovali, takže áno, verím, že vás poteším. Dani Welbeck je náš. Mimochodom, okrem zápasu zo Salzburgu sa odohral ešte aj zápas s zatvorenými dverami. A možno taká pre niekoho zaujímavá vec, že na pozícii šestky nastúpil Trevoh Šalobach. Nehral stopéra, hral tú šestku. Teraz to si nie som úplne istý, to je asi otázka na vás. Myslím, že Šalobach hrával v akadémii, nie práve toho defenzívneho záložníka. Alebo sa mýlim? No. Hral ho niekedy aj pod Tuchelom, ak sa nemýlim, tuším. Pár zápasíkov asi áno. Podobno, po... A i v Lorientu hral niekedy záloze. Čiže toto... Takže vie to hrať. Toto možno budeme vidieť, kto vie, možno aj v súťažnom zápase. Inak ono, keď si zoberieš tých hráčov z našej akadémie, tak naozaj, že oni vedia zahrať temer všade. Hej, to, keď si zoberieš, kde sa pohybuje niekedy Reece James, kde sa pohybuje Ruben Lotus-Cheek, kde sa pohybuje Trevor Šalobach, Omanicenom Mantovi, ten by podľa mňa aj práve obrancu zahral, čiže asi to vedia to chlapci, naozaj, že už len takého Lotusa Číka, keď si spomeneš, kde všade ho ten Tuchel využil, je až k neuvereniu. No, bolo tu už spomenuté turbulentné leto, Fofana, Kukureja, Sterling, Koulibaly, Chukwuemeka, Aubameyang, Zakaria na hosťovačku, tamto by sme to asi aj mohli uzavrieť. Už sme to trošku načrtli, že či to sú hráči Tuchela a podobne. Luky, myslíš, že by títo hráči, že týchto hráčov by priviedol aj Potter? Tak jednoho určite. No tak Kukureju asi áno. Myslím, že Aubu by určite nepřived. Otázka, jestli by on chtěl jako Zakariu. Nevím, to je takový jako spekulace, to prostě uvidíme za půl roku, jestli by ty hráče přived nebo ne. Jako, že samozřejmě. Myslím, že Auba je asi úplně off, ten toho si myslím, že by jako nepřived. Na druhou stranu měl fakt výborný půl rok v té Barceloně, jakože ono na něj jde kritika, protože fanoušci Premier League si ho pamatujou z konce působení Arsenalu. Klidně ostaň při tom Aubameyangovi, tam se chcem teraz dostať, jak lidně můžeš pokračovat. No, že on byl prostě hrozný v závěru působení v Arsenálu, ale v té Barse byl fakt výborný. A jediný důvod, proč Auba momentálně není útočník číslo jedno v Barceloně, je protože tam přišel Lewandowski, který je prostě nejlepší útočník na světě. Po Benzemovi. Za mě je Leva prostě lepší. Benzema měl dobrý jeden rok, Leva má dobrých 10. Bullshit. Ale vlastně nebýt Lewandowského přestupu, tak Auba je teďka útočník číslo jedna Barcelony. Já si myslím, že nikoho jiného útočníka, protože oni by neměli důvod, on tam dal snad kolik 12-13 gólů za ten půl rok. Něco jako takového. No. Takže stále tam je Depay, který přichází s obrovským hypem. No, tak Depay, ten má hype všude, než tam začne hrát. Takže jako má tetování, dobrý účes a repuje, no, ideál. To je pravda. A velké tetování, to si povedal, či ne? Tak. Prečo ste pri súboji najlepší devy vynechali Romela Lukaka, nerozumiem tomu. On potrebuje zapracovať na tom prvním doteku, no už si sice mysleli, že už sa zlepšil. Nakonec zistili, že tolik ne. Nelepí mu to.
Nelepí, nelepí. Pozdravím Dana ze City. Je to tak. A takže možno pri tom Aubameyangovi vieme, že tam to bola, akože, alebo stále je kauza Aubameyang versus Roncek, náš milovaný, obľúbený. Ľubo, keď prestupoval Aubameyang, vieme, bývalý kapitán Arsenalu, to je jasné, že jednoducho musí skončiť potom v nejakom konkurenčnom týme. Ako si to ty vnímal? Pretože fakt ten pôrok, ako povedal Luky, bol výborný v tej Barse, ale stále to bolo v tej Barse a v tej Lavíke, ktorá ku všetkej úcte jednoducho nebola top. Bol si spokojný, alebo si spokojný s tým, že prišiel Aubameyang? No... Odišiel Marcos Alonso, takže si šťastný, to viem, ale... ale... No, jako asi spíš jo, protože jsem se těšil, se na Barcelonu docela čuměl a Aubame přišel z těch jejich posil, co si tam dovedli, jako nejlepší, minimálně na ten půl rok, nebo jak dlouho tam byl. A říkal jsem, že ještě třeba, když poběží nějaký náš útočník sám na kasu, že netrefí golmana po zemi doprostřed, ale jako teď jsem takový na váškách, protože a to byl určitě Tuchel hráč, jako i pro ně to musel být hustý, že vlastně přišel, jednou si myslím, že kdyby Tuchel nebyl v Chelsea, tak Aubameyang určitě nemá zájem přijít. A pozdravíme Gilmura, který šel za Potrom. I když jsem nedávno viděl video, kde celá Aubameyangová rodina tančí s drezama nějaký africký songy a grillují tam. A to už je... Nie len Gilmura, za Potrom išiel aj Levy, takže pozor. No, a jako nejsem s tím, jako přijde mi to v pohodě, určitě je to lepší než to, co jsme měli, prostě to, co se mu stalo, samozřejmě nepříjemný a u těch útočníků si myslím, že... Na trhu jí nebylo veľa, no, na konci prestupáku. No, a myslím si, že dvě třetiny pro ty útočníky toho výkonu prostě dělá hlava. Mm. A že třeba Werner si nezapomene dávat góly, ale byl hlavou tak dole. Stejně jako Lukaku například, který prostě taky dal 30 gólů a najednou vypadal, že nemí hrát fotbal prostě. A stalo se mu, že o to napadení přijde teď do Chelsea, odejde mu trenér, hned prostě mu to samozřejmě nezačne lepit a to se může na něm podepsat, no. Takže jako, nevím, no. Jako spíš jsem byl pozitivní teď po těch všech věcech, co se staly. Je to pro mě taková neznámá velká. A můžeme rovno, keď jsme při tom Aubovi, premostit k nášmu Ronckovi. Auba alebo Roncek? Ještě si vezme devítku, ty. Byla volná jedenáctka. A čo sa týka Obu, ja by som ho ešte absolútne nehodnotil, čo sa týka Chelsea, to 60 minút, čo odohral, neviem, 30 alebo 40 pod Tuchelom, alebo koľko, 58, teraz znova nejakých 60 minút so zlomenou sánkou, vôbec ho nehodnotme. Dobre, a tvoje nejaké pocity potom, akože po tom prestupe? Samozrejme hodnotiť ho nejdeme, však ako vieme, aké sú okolnosti, ale jednoducho, ako to vnímaš? Hej. Akože vnímal som to tak, respektíve osobne to tak berem, že kúpime o rok naspäť Tammyho Abrahama za AS Rím, kde máme výkupnú klauzulu za 80 miliónov, ak sa nemýlim. Po druhej sezóne možný odkúp a berem to tak, že sme hľadali útočníka na rok, hej, a ten Aubameyang stál, čo stál. Spolial som sa trošku na tú chémiu medzi ním a Tuchelom, a hlavne keď som sa pozrel na to, že nebude tam musieť byť ten Havertz, hej, alebo je tam môcť byť buď on alebo Broja, čo by bolo, že super, tak som sa z toho bol celkom pozitívny, ale hneď premostím k tej tvojej ďalšej otázke. Za mňa, keby som si mal vybrať, že či náhrod zoberiem Obu alebo Ronalda, berem Ronalda všetkými desetimi hneď zajtra. Luky? Auba alebo Ronaldo v Chelsea? Tak v Chelsea je to začne Auba, že jo? To je jasný. A keby sme sa na to pozreli tými očami fanúšika Chelsea, že ako by to podľa teba sedelo? Že chceš, aby nejaké góly dal, hej? Čiže myslím na to. Ale vieš, čo je sranda, že proste fanúšikova Chelsea sú na tom už tak zle, že proste chcú lavička raz United, vieš? No a hradník, ktorý je úplne zbytečný, co tam kazí kabinu, že jo? No a... Ne. Myslíš ten náhradník, od ktorého je výrazne lepší, je Markus Rashford, hej? Na hrote, podotýkam, na hrote. Ja asi odchovanec náš bojovnej, tyjo, politik. Politik. No, jako teď se ptáš, jako takhle, prostě kdybych na to koukal, co je nejlepší pro Chelsea, tak samozřejmě, že jako Ronaldo versus Alba, tak asi jasný, že Roncek, že jo. Ale věř si tam Ronska jakože reálně představí v té Chelsea, že jednoducho sedělo by mu tam, protože víme, je to velká kauza, Ronaldo víme, že ještě může za to aj teraz, že se Juventusu nedarí, může za to, že se United nedarilo a stále nedarí, může za to, že nevím,
Že i Ferguson skončil. Jo, môže zapasiť za všetko. Tak myslíš, že by mu to v tej Chelsea sedelo, respektíve vie si predstaviť, že by v tej Chelsea bol úspešný a dal tam proste tých 20 gólov v Premier League? Jo, 20, jo. 20 tomu věřím. Jako, ono by bylo složitý, protože Chelsea není nějak extra jako kreativní. Oni tam nemají úplně... Ofenziva trpí. No, jo, prostě chybí tam kreativita. A Roncek není fotbalista, který ti... Nebo už není fotbalista, který ti veme míč, obejde 4 a narve to do šibenice. On už je prostě klasická devítka, která potřebuje, aby... Nebo potřebuje mít za sebou kreativní hráče. Aby ho do těch šancí jakoby dostali. A on potom, když už se do nich dostane, tak je prostě promění. Takže měl by to v Chelsea... Myslím si těžší než momentálně možná v United. Minimálně až tak, podle mě nie, kámo. Kámo, jakože podle mě James, nefunguje Sterling, spousta Chilwell. Věcí. No to je zase pravda, oni to mají zase dobrý ty kraje. Ty no. Kraje mají jak brutálne. Jak si predstavím toho Reesa Jamesa, mu tam v no, to je taky pravda. Mě ale dalo ta, ty vole, no. No, ten dal 2 góly a ušiel z nejlepšieho bránce na svete, ty vole. Chalani, toho som videl naozaj, že hral predo mnou, rovno na tej mojej line behal s tým Brightonom v tom prvom kole. No. Naozaj som si povedal, že keď tento človek môže hrať za Manchester United, to môžem aj ja prisám, bo to bolo niečo, ale že normálne, že živá katastrofa. To som naozaj, že začal tam predo mnou aj Sancho, ktorý akože tiež myslím si, že ešte má ďaleko od ideálnej formy, ale to bolo proti nemu, že 15 som držal zlaté lopty. To bolo niečo neuveriteľné. Prisahám, že to keď nevidíš proste naozaj, že neočuchneš ho, to sa nedá ani povedať, ak on bol zlý. No. To bolo strašné. Za nás hral aj Obertan, čiže my sme zvyknutí na rôznych týchto. Za nás tam tvořil McTominay s Fredem, že jo? No, to jsou jako velké věci. No, jaká byla to otázka, že... Či si myslíš, že by byl Ronaldo, či by mu to jednoducho v Chelsea lepilo? Jakože určitě, jako 100% by tam dal víc gólů, než kdokoliv je momentálně jakoby v Chelsea, kdyby byl v té Chelsea, to jako určitě. Mm-hmm. A on by tam prostě nebyl od toho, aby tvořil, aby tam skluzoval jak Rooney, který skončil kariéru v 25, nebo někdo jiný. On by to byl prostě o to, aby dával góly a ty góly by prostě dával. Mm-hmm. Veľmi si to pekne povedal ako fanúšik nie Chelsea, naozaj, že veľmi si to vystihol, súhlas 100%, dal by viacej gólov ako hocikto iný a možno aj, že násobne viacej, hej, keď si pozrieme, že sezónu skončí možno najlepšie u nás ako strelec Sterling s 8, s 9 gólmi a možno verme tomu, že Mount so 7, tak podľa mňa by tento Ronaldo kľudne akože aj znásobil, hej, proste, čiže bez problémov by dal raz toľko gólov. Každopádne, tento prestup, aj vďaka Tuchelovi teda nevyšiel, my mu samozrejme ďakujeme s Lukým samozrejme, my sme veľmi radi, že máme takéhoto hráča na lavičke. No a poďme k tým ďalším menám, k ktorým by sme sa mohli vyjadriť. Ten Sterling nám dáva asi také asi priestor na debatu, by som povedal najväčšiu. Ľubo, čo ty a Sterling? City už nebol kľúčový, navyšiel za 50 miliónov Angličan pomerne s dobrými číslami, ktorý tiež od toho zápasu možno s Lyonom alebo od zápasu tej anglickej repre jedného nie je úplne akože hlavou fit, ale všetci vieme, aký má Sterling brutálny potenciál, jednoducho to je niečo neuveriteľné a v tej top forme, keď mu manažer verí, keď má hlavu v poriadku a keď je možno aj trošku šťastíčka, tak fakt je jeden z najlepších na svojom poste, možno až, tak toto poviem. Tak ako si to ty vnímal, Sterling za 56 miliónov uvádza Transfermarkt? No, jako já jsem tam jako už dopředu byl spokojený, trošku mi přijde to na sílu od fanoušků City, že se ho snaží schodit dolů. Vůbec mi nepřijde, že byl na druhý kolej, samozřejmě byl vidět tím, že prostě spálo spoustu šancí, což už jsme se mohli přesvědčit i v Chelsea, ale ten výkonnostní a individuální rozdíl oproti těm ofenzivním hráčům, co máme v Chelsea, to je něco neuvěřitelného, když se můžu na toho Sterlinga podívat. A já myslím, že minulou sezonu dal za City asi se 16 nebo 17 gólů, co bychom dali za ty dary. A myslím si, že jako pro City je to větší ztráta, než si ty fanoušci můžou připustit. Samozřejmě, co se týká obchodu, tak rok do konce smlouvy za 50 milionů je výborný biznis pro Manchester. Dokonce si myslím, že jsme mu chtěli obnovit i smlouvu, ale že on sám hlavně chtěl odejít už pryč a být někde
což napovídá tomu, že už nebyl tam samozřejmě úplná jednička, asi to moc dobře cítil, že třeba Foden bude dostávat víc šancí a tak dále. Nicméně si furt myslím, že by se jim hodil víc než Mahrez s Grealishem. Když jsme se o tom bavili minule, který jsou tam úplně stejný typologicky a proto možná někdy si ty trošku trpějí na nějaký přímočarosti, ale jsem s ním spokojený a myslím si, že bude jako určitě nejlepší ofenzivní hráč, to je bez debat. Julo, teraz možno sa mýlim, ale ty si nebol veľkým fanúšikom Sterlinga v Chelsea. To neviem, tak sa mi to mári, že som to niekde počul, ale to možno ti krivdím. Bolo to, kým nezačal prvý zápas Chelsea. Okay. čiže nebol som veľký fanúšik Sterlinga, keď si spomeneš na tie ručičky, jak pláca okolo seba, mružičky, nožičky beží a proste padá a podobne, tak nebol som veľký priaznivcom jeho ako hráča. Ale vo finále, keď vidíme, že aký iný, napríklad cenovky iných hráčov, čo sa vyplatili za ofenzívnych, tak to, že Manchester City hneď na začiatku prestupaku predal tých svojich dvoch po cca 50 miliónov sa bavme, sú vo finále, že šialene nízke súby a manažeri City si môžu búchať hlavy o múr, lebo keď sa pozrie na nejakého Núñez a u vás vypadlo im meno, prepáčte, hej, za 100 miliónov. U nás Antony Zasto, ktorý nevie proste 1 versus 1, to je... Tak, hej, čiže keď Antony stojí 100, tak Sterling s tým Jesusom neviem, koľko mali stať, ale to je jedno. Ja sa priznám, že ja celkovo moc nemusím hráčom Manchesteru City, napríklad preto si aj do fantasy tak často nedávam a podobne, lebo ja ich berem ako, že to je súčasť fantastického stroja. Hej, proste to je súčasť tak dobre namazaného stroja, vynikajúceho trénovaného, že proste keby si odtiaľ vytiahol a podľa mňa, že hoci koho, tak vínom už sa by mal veľký problém. O to som milejšie, pretože takto som k tomu Sterlingovi pristupoval, keď išiel ku nám. Hej. Na druhej strane musím povedať, že hneď od prvého zápasu ľahko je byť jednoľkým medzi slepými. Hej, čiže aj tu si treba uvedomiť, že možno my vidíme fantastické výkony Sterlinga, ale možno je to len preto, že tie ostatné ofenzívne výkony sú tak zlé, že naozaj, že aj on takto brutálne vynikne. Ale naozaj, odkedy je v Chelsea, tak to hodnotím ako, že top nákup a keď sa ešte trošku zžije, je vidieť, že ešte tie automizmy mu chýbajú. Vieš, že proste tie veci, čo bol zvyknutý v City 6-7 rokov, dostal tú loptu, kde potreboval, proste vedel presne čo, kde, ako, podobne. To Chelsea mu trošku ešte chýba, ale keď to spolu sadne, tak verím tomu, že by sme mohli mať aspoň 14-gólového strelca, čo by bolo na Chelsea niečo neuveriteľné. Tak po tej ére tých všetkých útečníkov, vašich neútečníkov. Inak, Lubo? Víš, že máme spolu sásku, jo? Když se bavíme o těch gólech. Ne. Nepamatuješ si to, jo? Pamatuju si to, no. Pověď mu tu stávku. No máme Havertz, jo? Že Havertz musí dát, kolik tam bylo gólů, já se podívám. 15, ne? Myslím, že tam bylo 15, no. A v lize snad ještě mám pocit. To nevím, ale. Kde to je? Tak zase dobré, treba jo, je to v treba Premier League, no. Že Havertz musí střelit v Premier League minimálně 15 gólů. Takže když dáš 14, tak jsem furt vyhrál. Já jenom jsem tak jenom to připomněl, aby jsme nezapomněli. Jo, jo. Jsem mu věřil trošku treba, víc, než se... Treba Lubošova pochopit, lebo bola to velká naša střelecká nádej. ale zase viděl si ho teraz na Wembley, takže možno keď ti bude hrát tu svoju pozici, kterou chce hrát, no. A bude kopat penalty, možno. No hele, Vilko, jestli nevadí, že to skočím. Hele, jak, nebo vy obecně z toho podcastu cítím, že vy nechcete Havertze na hrotu. Je to tak? Jednoznačně. No za a mě jednoznačně. Jak vy byste si představovali, jakoby, jeho pozice je teda desítka, ale kde by potom podle vás hrál Mount, nebo jak byste vyřešili tohle, že Havertz versus Mount, jako kdo z nich by byl na desítce, nebo jak vůbec byste chtěli hrát, když vlastně Havertz byl teďka celou dobu v útoku a hrál se úplně jako jiný systém? Ono toto je tak trošku problém s Tuchelom, kde napríklad absolútne nemá miesto Conor Gallagher, ale že absolútne, hej, proste chudáka mi je veľmi ľúto, ale on môže veľmi pokriať na tom, že Tuchel odišiel, lebo on by fakt nemal miesto, on nemôže hrať tu jeho, v tej jeho ofenzívnej trojke a nemôže hrať ani v tej jeho defenzívnej dvojke, ako tie hráva Jorginho s Kantem. A toto si myslím, že bude ten istý prípad s Kajom Havercom, ale akože keby sme ostali, že
Tuchel nemá desinu, hej, čiže prostě u něho to neexistuje, ta pozícia. Takže, no chápu, ale takže, ty už tam není Tuchel, je tam jako Potter a tam to no, vypadá, že se bude hrát asi 4-2-3-1 pravděpodobně, nebo něco takovýhle hybrid. Nějaký hybrid. No a v tej hybridnej pozícii, aby som si toho Havertza predstavoval, akože podhrot, keď si spomeneš, keď to hrával v Manchestri Berbatov s Rúnim, tak takého Rúnyho, vieš, že proste pod ním, proste Berbatov. No a kde by hral potom Mount? By hral... Z kraja. No aj z kraja. Na křídle, jo. Z kraja, alebo ešte by som si ho vedel predstaviť, že keby sme hrali dosť ofenzívne, no, tak by som si ho vedel predstaviť na pozícii normálne štandardnej, jak chcem povedať, že osmičku nazýme to. Za mňa Mount hraje vždycky nejlíp, když je normálne na CM-ku. Jo, takže osmičku. Vlastne ako taková pozícia Eriksena v United. Tak, presne tak. Jenom bych dodal, když sme u Mounta, že loni po minulý po 6 zápasech měl nějaký 0+1. Takže je to všechno, je to připravený, aby měl zase 10+10. Ne, jakože mě tohle zajímalo, protože prostě Mount je desítka, nebo minimálně doteďka hrál furt jako desítka, že jo? Byl vlastně nejproduktivnější hráč Chelsea. A... Ale on jako desinu nehrál podle mě, to jakože to Tuchel nemá. Já myslím, že to se řešilo když přišel Havertz, tak se řešilo, jak se to bude hrát. No jasně, no to my jsme tady taky řešili, protože my jsme se s Vlkem bavili, přišel Havertz a my jsme si řekli, ty vole, kde ten borec bude hrát, protože on reálně nemá kde hrát. A začalo testování, že začal hrát. No, jasně. Hrál pár zápasů, hrál Havertz na křídle, tak to je úplně nereálný. Hrál tam pak i Mount, který tam OK, ale to je takový obskulový křídlo. Mně se třeba Mount na křídle vůbec nelíbí, mě to nejsem to vůbec, není to vůbec dobrý. Pak se to vyřešilo Tuchlem, který prostě cpal Havertze, že jo, dopředu, tam se nějak ta ofenzivní trojka točila, takže on byl takový víc jako uvolněný, bych řekl, a teď jsme zase ve fázi, kdy si myslím, že jako hodně se budou prát o místo, když teda Mount nepůjde níž, a myslím si, že proti Salzburku hrál poměrně hrál skoro klasickou osmičku, já jsem si pozeral heatmapu Mounta a byl prostě skoro vedle Kovačiča. A jako on, i když měl 10+10, tak prostě on má 6 asistencí z rohu měl, pokud se nepletu, nebo z nějakých standardek. On prostě není jako Edegaard, prostě takovýhle tvořivý hráč. Takže já si myslím, že tam by mu to silo. On má docela dobrou střelu z dálky, má dobrý přenesení, má šílený work rate. Myslím si, že by to měl nějaký trenér objevit. A vě si ho představit jak klasicky prostě 4-2-3-1 na té vedle nějakého defenzivnějšího hráča? Či to by pro těba nedal? Myslím si, že úplně v klidu. Jako. Ale teď ne, protože třeba s Ricem, když si zauvažuju, nebo s nějakým trošku defenzivnějším záložníkem, by to šlo. Pokud tam bude hrát vedle Kovačiče s Kantem, tak si myslím, že je velký problém. Mm-hmm. Možná s Jorginhem, ale prostě tam je problém. Fyzická síla Šuvic. Ale Kovačiče přece neposadí, ne? Kovačič podle mě bude hrát určitě. No právě, takže zase to jsem se k tomu chtěl dostat, že se Mount posouvá na osmičku a pak tam přijde Kovačič, který je prostě nejlepší záložník Chelsea podle mě momentálně. No právě, no. Takže je to takový, že Mount, že buď to je souboj Mount Havertz, anebo Mount Kovačič, ale z téhle trojice jeden pravděpodobně bude jako asi sedět. Já si myslím, že asi Havertz nebude tolik prostorů momentálně. Zápasuje dost, chlapci. Ne, no jasně, že zápasuje dost, to mě je jako jasný, ale když to beru takový, to víš, že do té nejlepší sestavy prostě dáváš, víš, když bude finále Ligy mistrů, tak tam nedáš všechny tři. Jakože, víš, tak tady z toho pohledu to právě spíš myslím, že jaká jako, jasně, vždycky máš, jakože potřebuješ široký kádr a tak dále, ale máš tam těch 12-13 hráčů, který ti hrají. No. Prečo? Nikdy nevieš, možno skúsiš pokurový finál Ligy majstrov ako Pep, takže vo finále za by to možno stalo. Ja len podotýkam, že Havertz je expert na finále. Hej? On rozhodol jedno finále Ligy majstrov, tak už splatil 80 Mario, miliónov. Jak Mario Götze, ty Němci se proto narodili. Vole. Jo, tak Němci jsou taký finálový, že jo. Kroos taky dával centr ve finále na Ramosa. Tam hral skrídla, mimochodom, vo finále Ligy majstrov, takže... Ale zase, možno, vieš, ten Potter naozaj, že uvidíme, jak to bude proste rotovať a on, akože možno ich tam dokáže naozaj dať všetkých troch a budú to tak krútiť, že ani nebudeš vedieť, kto reálne kde hrá. Niekto musí plniť roli Welbecka, takže nikto sa po to střeš. Tak v poslednom zápase hral aj Kovačič, aj Mount, aj Havertz. No práve, akože... No já si nedovedu představit, že by nehrál Kovačič, jo. To je podle mě od té doby, co přišel do Chelsea, tak pro mě, já jsem Kovačiče miloval už v Realu Madrid a tam hrál hrozně málo.
Takže jakoby od té doby, co Kova přišel, tak ale já ho hypeu furt. Bude ještě 2 měsíce zraněnej z té sezóny, takže to je prostě, to je jako bohužel úděl, Kante taky nevydrží celou sezónu, i kdyby se přišli prostě 30 doktorů z Ameriky nebo odkud přijdou, takže prostě ta záloha v tomhle tom je, takže bude zase hrát Jorginho pod práškama a zase vedle něj schová Mount. No. Prostě tam u nich je problém, že vždycky se plánuje Kovačič, plánuje se Kante, myslím si, že třeba na ty velký zápasy oni dva spolu jsou určitě ideální, nějaká Liga mistrů a td. Ale prostě oni, to se bavíme o měsíce a jeden z nich prostě skape. Tam by bolo inak zaujímavé číslo si pozrieť, že koľko oni spolu odohrali zápasov. Naozaj, že to sú minimálne čísla. Takisto tak minulú sezónu odohrali spolu, že minimum Chilwell s Jamesom, tak to sú také tie dvojičky. To je katastrofa. Naozaj, ten Kovačič s tým Engolom, úžasná dvojica, ale oni spolu odohrali podľa mňa, akože to naozaj, nemám to vôbec pozreté, ale random by som povedal, že 5-7 zápasov z tých 70, čo je neuveriteľné. Stále sú do zálohy ešte možnosti, už som spomínal Šalobach, je tam stále Gallagher, je tam ešte nová posíla Zakaria, teoreticky aj Čukwumeka, niekto z nich. Ruben Loftus-Cheek si zabudol. Že stále je tam stále ešte veľa variant, my sa stále bavíme iba o nejakých troch, myslíte, že niekto z nich nemá šancu tam hrať niekde vedľa týchto hráčov? No Ruben bude hrá backa, si myslím, 90%. Jeho klasickýho backa? No, se bude točit s Jamesem, protože Aspi podle mě na to nemá, jako, jezdí po té lani a Ruben hrál poměrně už pod Tuchlem dobře tam, na té pozici. Takže si myslím, že to určitě... Nevím, jak se to jemu bude líbit, ale... Ale hlavně on, jeho výhoda je ta, že on vie zahrať naozaj, že na neuveriteľných postoch, hej, a prostě on počas toho zápasu vie vymeniť 3 posty a to naozaj vieme, že ten Potter to ľúbi. Univerzál Loftus-Cheek, máme ďalšieho univerzála, jak Dybala. No poď dobu ďalej. No to je vlastne... Zakaria, Gallagher, Chukwumeka, nedávaš im žiadnu šancu, žiaden priestor? Já nevím, tak Zakaria, to byl takový panic buy za mě na poslední chvíli, moc jsem to jako nepochopil. Pamatuju si ho z Mönchengladbachu, že ho chtěli City, tam hodně byl žádaný, pak si udělal koleno, což samozřejmě je nepříjemný. Juventus, špatná volba, zrovna v tomhletom jejich období, v kterým jsou. A já jsem si myslel, že co si ho pamatuju, tak vždycky byl defenzivní záložník. A on skoro behavá osmička, by som povedal. No, tyjo, jako spíš bych ho viděl dozadu, protože jako, já by mi nedával smysl, proč by měl přijít další takový záložník, kterých máme 6 v podstatě, jo, kromě Jorginha. Jako. No a teď jsem ho viděl za Švýcary, no, trošku mi se udělal nevolno z toho a nemyslím si, že jako dostane šanci. A on ještě když byl Tuchel, tak řekl v rozhovoru, že rád běhá druhý vlny do... Tam aj nastúpil v tom zápase, tak do toho skočím, tam aj nastúpil v tom zápase za tými zatvorenými dverami. Nastúpil práve na pozíciu, na behavú osmičku hrával práve. No, a Tuchel na to řekl, že umí hrát i stopera, takže vlastne vôbec nechápu, co se stalo, jako tenhle ten poslední hodinu na tom přestupáku. A to je stejný jak Auba za mě, no, to se vôbec nedá jako soudit. Vlastne už teď, jak jsme se bavili, tak těch záložníků je tam strašně moc. Ale z tvojej reči můžeme vyčítat, že nějakomu nevěříš. No, jako, moc ne, no, ale, jako, no, těžko říct, protože prostě nám v tom týmu chybí nějaký frér, co bude stát mezi stoperama, i když teda nebudeme hrát, ono Potter má tu svoji, jo, hybridní, ale někde jsem teď čet nedávno, že hrál na 3 stopery, asi jenom třeba v 1/3 zápasu, že prostě to furt točí, že prej rád má, aby jako ty soupeři ho nepřečetli dopředu, no. Ale nám prostě nějaký defenzivní, jako nějaká šestka prostě fakt chybí, no. Takže jsem myslel, že bude do ní předělávaný von a asi tam spíš teda bude Čalobach. Máme teda 9 záložníků na 2 místa, no. 8. To je jako, to je jako Arsenal, když má 8 stoperů na dvě pozície, pardon. Julo už spomenul kauzu Gallagher, tak můžeme se trošku aj pri něm zastavit a potom půjdeme k tým dalším posílám, už keď jsme pri té zálohe. Kam Julo s Gallagherom, alebo čo s ním vlastne, pretože v minulej sezóne fakt patril k tomu skoro najlepšiemu, čo nám Premier League dokázala ponúknuť. Očakávali sme, že teraz by mohol zaujať miesto niekde
popri Mountovi, alebo minimálne, že by mohol dostať šancu nejakú v príprave ukázať sa. Zatiaľ je to také nemastné, neslané, všetci sme čakali asi viac, tak kam s ním, čo s ním? Zaprvé by som to nenazýval kauzou, to je silné slovo, ale opäť zopakujem, čo som povedal. On u Tuchela, chudák chala, nemal miesto, absolútne, tá pozícia neexistovala, čiže jemu môže veľmi pomôcť nový trenér. Je to určite chalan, čo to má v nohe, je to určite chalan, ktorých proste ja milujem, lebo je to proste náš, hej, proste one of our own, a proste to je vždycky u mňa, že 30% navyše, nehráš akokoľvek, tak 30% máš odo mňa, čiže proste je to top. Ale na druhej strane musím povedať, že vieme, čo vyviedol s Leicesterom. Hej, proste úplná šialenosť. Vieme, že ako hral na Líci. Na Líci naozaj to bolo tak zlé, že to dokážem pochopiť, že proste nervozita, všetko možné. Tromflo to Saulov prvý polčas za Chelsea, alebo nie? To sa nedá. Hej. Akože Saulov prvý polčas proti Aston Ville, to je normálne do análov, to treba zapísať. To je, že keď ukážeš, ako sa nemá hrať futbal, tak to je Saul. Ale nebolo od neho ďaleko. Naozaj, že nebolo od neho ďaleko. Čiže na tom Líci bol fakt, že tragický. S tým Leicesterom doma už to bolo lepšie. Poviem to tak, že výrazne lepšie. Len to skončilo v 25. minúte. Vieme po čom. Hej, čiže fakt, že dobre, na druhej strane hasil, ak sa nemýlim, Jamesov problém, alebo Rotusuži, to už je jedno, hej, čiže proste, ale Kukurelov problém riešil, ale to sa proste nemôže stať, ale zase ten úvod bol tak zlý, že už keď len trošku začne hrať aspoň svoj pološtandard z Palace, tak pôjde hore psychika a snáď mu Potter pomôže a nájde mu pozíciu. Ja by som bol veľmi, veľmi rád, lebo ten chalan to má v nohe, ale hovorím, že pod tým Tuchelom som bol z neho, za ňou som bol nešťastný. Vieš, čo chcem povedať, že proste vedel som, že tam to bude problematické. Takže chcem veriť, že Potter mu nejakú tú spojku medzi zálohou a útokom nájde, ale kde presne, tiež neviem. No, že by zrovna desinu on hral, neviem. No, uvidíme, ale má čas. Zase chalan má 22, ak sa nemýlim. Čiže dajme mu čas. Prvá sezóna v Chelsea je predsa len trošku iné. Luky, keď sa pozrieš na tú zálohu, že vyťahli sme ešte toho Šalobaha na tej šeske, kde hral, vyťahli sme aj Zakáriu, vyťahli sme Gallaghera, vyťahli sme tam tých ďalších hráčov, Kovačič, Jorginho, Mount a tak. Ako to ty vidíš s týmito hráčmi a s tou zálohou? Akože je tam veľa hráčov, veľa problémov, veľa možností. Určite všetci budú chcieť hrať, zvlášť napríklad práve ten Gallagher, tam by som to očakával, Šalobach ešte stále vie aj na toho stopera zaskočiť. Ako to ty vidíš s tou zálohou a s nejakým takým možno ideálnym rozostavením? Som ešte úplne zabudol na Kanteho, že tam je. No, vidíš. Tak je zranený, že no je zabudneš, chudáka. No. Ale že sa tam usmieva. No, pak zase dá jeden zápas proti Real Madrid, to bude třetí ve zlatý míči. Hele, je tam hrozně moc hráčů. Jakože, nebo takhle spíš, poskládat to tak, aby byl všichni spokojený, je nemožný. Protože ty, když si to podíváš, tak vlastně Chelsea podle mě potřebuje šestku, kterou v tom kádru nemá. Takže k tomu, že tam mají 9 hráčů, by potřebuje 10, aby tam měl nějakou šestku, jo. A na ty teda, když dáme pryč tu šestku, kterou podle mě v létě musí nutně koupit, tak tam máš vlastně, když vemu jenom z těch hráčů, který jako reálně mají ambice na základní sestavu, aspoň z mýho pohledu, tak je Kovačič, Mount, Gallagher a Havertz. A to jsou 4 top hráči na 2 pozice vlastně. Havertz může dát vyšší v ofenzíve. Prosím? Havertz může dát vyšší v ofenzíve. Myslíš jako vyšší v ofenzíve jako na 10? No například. Ano. No o tom se ale já bavím. Já se bavím o 10 a 8. Já tu 6 prostě ignoruju, protože tam beru, že tam ani jeden z těch hráčů jako nepatří. Ale beru to spíš tak, že prostě na pozici hráče, dejme tomu, pokud se bude hrát 4-2-3-1, tak máš prostě 6, 8, 10. Tak na 8 a 10 máš Kovačič, Havertz, Mount a Gallagher. S tím, že Havertz může hrát třeba jenom 10, Kovačič může hrát jenom 8 a tak dále, ale máš tam prostě nebo tyhle 4 hráči a všichni 3 podle mě mají ambici i kvality na základní sestavu, ale hrát tam můžou jenom 2. A 6 ti podle mě N'Golo Kante zahra.
Nemá výšku, ale jinak jako, je všade. Jasně, může tam hrát teďka třeba Kante, to je jakoby OK, ale za mě to není ideální řešení, protože je prostě rozlítaný, ale OK. Je zraněný. A zraněný, to je další věc. Další věc, že je jako zraněný, ale samozřejmě on ti tam jako zahraje ti tam tu pozici té šestky jakoby v pohodě. Ale já bych spíš si tam představil hráče typu právě třeba toho Declana, nebo teďka do United tak přišel Casemiro. Prostě hráči, který ti tam fakt jako bude stát a bude bránit ty protiútoky, protože Kante je výborný v tom napadání a je dobrý prostě, když hraje i vysoko, co se týče bránění. Že on prostě získá ranec míčů, že on není takový, že by měl jako úplně brutální poziční hru, ale spíš tam lítá jako magor a bere všechno, no. Takže to je jako otázka, ale každopádně, i kdyby tam byl Kante na té šestce, tak ti to vůbec nevyřeší ten problém, že máš 4 hráče a 4 top hráče, který by hráli v drtivý většině velkých klubů v základu. A v ideální formě, podotýkám. V ideální formě, jasně, ty je tam teďka máš. A to ani neberu jako ty další, že je tam Jorginho, je tam Loftus, je tam... Zakariu si vzpomenul. Ještě Zakaria tam je, že tam tadyhle další, ty už ani jako neberu. No takže je to podle mě, kádr Chelsea je hrozně nevyvážený. Ono na tyhle 2 posty máš 4 brutální hráče. A potom na 3 posty v útoku, myslím 2 křídla a 1 útočník, tak je 1, což je Sterling. Takže to je to, jako kádr Chelsea je prostě momentálně hrozně nevyvážený. No. Mm-hmm. A nebo víš, že na tyhle 2 posty máš 4 hráče, na 6 nemáš v úvozovkách žádného ideálního. Že není to prostě vyvážený. Někde je brutální kvalita, jako je tady, a potom ti tam v základu hraje Pulisic. Tak si vem ty, že seš Gallagher, seš výborný fotbalista, nebo seš, nevím, Kovačič a budeš sedět, protože na tvém postu je brutální přetlak, ale pak ti tam v základu běhá Pulisic se Ziyechem. Ziyech neběhá, ale... No, dobře, ale kamoš, tam. Kamo, pomaly s týmito slovami, lebo na šestie, tuším, obidva nastúpili v základe raz. Aj to bolo zle, takže nemôžu tam hrávať. Preto za mňa radšej stokrát dám Mounta na krídlo, aj keď to není jeho ideálna pozícia. No, ako, když ho srovnávam s Pulisicem, tak bych tam videl ako Mounta taky radši. No. To souhlasím. No. Ale jako v ideální případě, pokud tam máš křídelníka, který jako má ambici hrát fotbal, tak bych tam jako Mounta nedával prostě na to křídlo. Protože on takhle, je to dobrý pro klub, špatný pro Mounta, protože prostě Mount je takový řešení, že je lepší než ty, co tam jsou, ale Mounta nevytáhneš maximum na křídle. No to je jako když hrál Bruno na křídle. On ti tam stejně zahraje líp jak Rashford s Martialem, ale furt to není hráč, který ho tam chceš. Rozumím, jako to myslíš, takže... Príjemné starosti, keď sú všetci v top forme. Každopádne naozaj verím, že o Ziyechovi a Pulisicovi sa bavíme posledný krát a v zime pôjdu, ocikám. No, tak ja dúfam, že Pottera vyhodia v zime, dáme ďalší podcast a budeme sa baviť o nich zase. Ale to je len také moje zbožné prianie. Uvidíme, ako to dopadne. Každopádne už tak blížne možno aj až do finále. Chcem ešte pri tých posilách, nemusíme nejako konkrétne. Ale vieme, že odišiel. My sme prohráli na penalty, no? Vieme, že odišiel Rudiger, veľký to hráč, jeden z najlepších na svojom poste. Nahradil ho, dá sa povedať, či už Fofana, či už Koulibaly. Vieme, že tých odchodov tam bolo viacej v tej obrane, ale tak Rudiger bol tam najvýraznejšia postava. Šťastí možno aj Kukureja, ktorý, ako iste už aj vidíme, vie zahrať aj toho ľavého stopéra. Takže celkovo tam prišlo k dosť takej veľkej revolúcii v obrane. Neviem, Ľubom bol teraz tak trochu tichšie, Fofana, Koulibaly a možno aj ten Kukureja ako náhrada za Rudigra a celkovo ako nejaké riešenie tej veľkej obmeny obrany, ako zatiaľ to hodnotíš? Koulibaly, skúsený borec, áno, dlhé roky mal prestúpiť, už sme mysleli, že neprestúpi nikdy a nakoniec to stihol do tej Chelsea a potom Fofana, borec, ktorý mal zdravotné problémy, ale vieme, že jednoducho borec, ak je zdravý a dostane sériu zápasov, tak je vynikajúci. Ako vnímaš tieto nákupy, ktoré ešte podotknem, neboli prvými možnosťami zrejme pre Chelsea? No, Fofana byl údajne úplne první možnosť. Ale kúpili ho ako posledného? Jasne, ale protože nikto nečekal, že Leicester ho prodá. Tam oni prej údajne sa na nej ptali ako prvního a Leicester, že v žádném prípade. A on hodně musel pracovat, což úplně taky jako nemám rád, když ty hráči se takhle vydupávají. Ale to prostě bylo v začátku nereálný, ale prej to bylo úplně první jméno, který mělo přijít do té obrany. Mm-hmm. Nicméně náhrada za Rudigera neexistuje, protože to byl prostě
Tak skvělý stoper v tom, co jsme hráli, že si myslím, že se nahradit jednoduše nedá. Trochu mi je líto, že prostě si vybral klub, z kterého, kde hraje levýho, pravýho beka, nebo prostě hraje v pohárech, protože samozřejmě, když ti vyhraje Militao s Alabou titul a Ligu mistrů, tak asi nemáš důvod to měnit úplně. Otázka je, jak to vypadá dál. Jako Rüdiger podle mě na to má posadit minimálně Alabu, ale tak to už není naše starost. Nahradit se podle mě nedá nikým, kdo byl na trhu. Koulibaly se mi líbil. Zatím pro mě docela zklamání, ale chápu to, protože v životě nehrál v obraně na tři stopery. On je vidět, že hodně hoří prostě v tom dostupování, kdy má vyjít a vystoupit a kdy ne. Myslím si, že trochu bojuje i s rychlostí. On to sám říkal, že v Itálii se může otočit a teda může se rozběhnout a začít přemýšlet a v Anglii musí začít přemýšlet ještě předtím, než běží, takže to tak. A Fofana, Harry Maguire jako ideální hráč do talianské ligy tým pádom. Přesně. ale čekal jsem od Koulibalyho víc, on střídá velmi dobrý výkony se slabšíma, prostě červená karta na Líci absolutně, absolutně zbytečná, nic neřešící. V Záhřebu si myslím taky trošku zbytečně prohraný hlavičkový souboj, po kterým padnul gol. Ale věřím tomu, že on s těma zkušenostma, co má a s tím, jak je kvalitní, se jako do toho dostane. Kukurela za mě jako asi se mi líbí víc na tom levém stoperu, než na tom kraji. On není úplně produktivní, i když to vypadá, že by mohl být a hrál dřív křídlo, co si pamatuju, v Getafe nebo v Barceloně. Ale prostě Chilwell je jednoznačně, co se týká produktivity a nějaký nabídky dopředu, o úroveň vejš a dokázal to na West Hamu a je prostě to takový trošku jiný rýs, je fakt, je prostě gólovej, spoustu zápasů Chelsea vyhrál, byl hodně, hodně produktivní a v tom ten Kukurel na ní prostě nemá, takže si myslím, že takhle se společně můžou klidně doplňovat a Fofana je za mě jako top nákup a věřím, že to všem dokáže. V těch zápasech, co hrál, se mi líbil, dobrý na míči. A myslím si, že jako kdyby se hrál na tři stopery, že místo Silvy klidně může zaskočit. Líbí se mi ten hráč hodně. A kdybych se měl vybrat jako jednoho stopera jako z prvního, tak bych určitě si vybral jeho i před Kundem. Mm-hmm. Takže tak, ale prostě Rudiger se nahradit nedá. Christensen taky nikdy nebyl úplně můj oblíbenec, i přesto, že je z Cobhamu, ale nebo minimálně vychovaný Chelsea, ale prostě uměl zahrát ty zápasy, když se mu neudělalo zrovna špatně teda, na což trpěl, tak byl to prostě kvalitní hráč, ale Rudiger je prostě nenahraditelný momentálně. Mm-hmm. Myslím si, že to je docela znát. Jako. Mm-hmm. Určitě ano. Julo, čo ty a ta obmena obrany? Julo povie najprv Rudigerovi, priznám sa, že z jeho prestupu do Realu Madrid sa bol neuveriteľne smutný a sklamaný. Samozrejme chápem všetky tie veci, že proste bolo to naozaj že asi nemožné ho podpísať za tej situácii, aké to bolo, ale že zrovna on sa si vybral sedenie v Reale Madrid na lavičke, je pre mňa že šialenstvo, lebo ten chlap je zase v dvojstoperovom systéme nepoužiteľný. Hej, pamätáme si pod Frankom Lampardom, jak horel, jak fakla, hej, keď sa hral na dvojstoperov. Čiže proste pre neho to bolo že dokonale tej Chelsea a naozaj, že veľká škoda. Súhlasím, že proste ja viem, že asi tá šanca udržať ho nebola. Veľmi nešťastná situácia, ale proste bolo treba prikovať a nepustiť. A čo sa týka tých posíl, som to aj v podcaste spomínal, že prvá voľba, keď som vedel, že Rudiger už teda je dan, bola Wesley Fofana, samozrejme pre mňa, akože vysnívaná posíla miesto neho. Aj keď som si bol vedomý teda toho, že 3-4 roka premarodil, ale proste to je úžasný hráč a súhlasím s Lubošom s tým, že bola to aj tá Chelsea, ale proste sa javilo ako že nemožné. Hej, ten prestup sa javil nemožný. S tým vyplakaním si toho prestupu
Pripomenulo mi to u nás Thibauta Courtois, čiže sú to tiež veci, ktoré raz tebe spraví hráč, môže to spraviť za 4 roky, za 3 roky znova, že bude chcieť ísť vysnívaný si do Realu Madrid a podobne. Takže áno, má takú malú káňku, ale tak chceme veriť, že si naozaj splnil sen a bude v tej Chelsea veľmi platný na veľmi dlhú dobu. Ja v to veľmi dúfam. A čo sa týka Koulibalyho, tak mal som tú možnosť vidieť naživo s tým zápas na Evertone. A čo som bol ja najviac prekvapený a najviac sklamaný, bolo to, že ten chlap bol nervózny. Naozaj nervózny a proste to vidíš, tá kamera to neukáže stále, ale proste keď si to všímaš, tak proste normálne on bol, išla k nemu, že sa vyvíjala hra, že by sa mu mohlo nahrať a ten chlap bol v panike. Hej, 32 ročný stoper, proste čo má odkopané, tak on bol proste v panike, v strese a tá rýchlosť bola vidieť, že tá rýchlosť tej hry má s tým problém. A možno aj preto si povedali, že musia toho Fofanu spraviť, lebo proste ten Koulibaly nestal nejak veľa peňazí, je to top stoper, ale na taliansku sériu a treba zabudnúť, že taký Thiago Silva by podľa mňa mohol hrať stopera v Taliansku tak do 50-ky, v pohode, hej, čiže na to treba mysleť. A tak si spomenul, tam by možno aj Harry Maguire bol top stoper. Čiže na to treba dať bacha, ale každopádne, vieš, stál 35 miliónov, za mňa úplne, že OK. A trochu sa asi už aj pripravujem na to, že ten Silva predsa len nebude tam už moc dlho. A Kukurela, úplne súhlasím do bodky. Za mňa Chile určite lepšie. Tomu príchodu, keď prichádzal, tak som tak aj pozeral, že on možno bude hrať toho tretieho stopera, ale potom ešte keď sa spravil, predsa len aj ten Fofana, tak som zrazu bol tak pomýkový, že Chile proste, že čo bude s ním, hej, že proste, bude zranený. Že, tak to asi nie. No to dúfam, že nie. Akože treba naozaj brať do úvahy, že akože roztrhnutý križný väz, všetci sme futbal asi trošku hrali, tak vieme, že to je proste kalamita úplná. A proste tí hráči s tým majú dosť problém sa dostať aspoň trošku do nejakej tej formy a pohody, sú z toho nesvojí, pomalší. Tak som sa trošku bál, že či náhodou nebude nejaký problém, učili ho aj psychika, vieš, že proste kupovali toho Kukurelu, pretože asi možno ten Chilwell sa im dal byť nemoc OK, nielen fyzicky, ale z toho, čo nastúpil, tak jednoznačne proste to je chlapík, čo mne pripomína, respektíve mám, keď hrá a hrá dobre, tak on je jak Alonso v tých najlepších rokoch. Akože keď Alonsovi vyšiel zápas, tak on nám vedel vyhrať sám 2-3 zápasy za mesiac. Len zase, keď sa zle vyspal, tak vedel byť neviditeľný, ale že úplne neviditeľný. Ten chlap nemal nič medzi tým a Chile mi proste pripomína Alonza v tých prime timoch. Takže za mňa príjemné starosti na ľavej strane obrany. Jednoznačne. Áno. Len tak mimochodom môžeme začať podporovať hashtag Maguire 2023 Juventus, to by som bol veľkým fanúšikom toho. Ja bych jenom tady k tomu ešte doplnil, že United vychovávají ty zahraniční internacionály. Španiela Cleverleyho a Itala Maguirea. tak Španiel Cleverley je už naša legenda. No a Luky, čo ty a tá obmena defenzívy a tí hráči, ktorí prišli miesto, ja len tak doplním, mám túto správu z The Athletic a borci písali, že na nejakom pôvodnom vyžliste Tuchela bol De Ligt a Kimpembe. Hej? Neviem, ako dôveryhodná táto informácia, vychádzam fakt z toho The Athletic, čo oni napísali. Každopádne, ako ty vnímaš tú obmenu kádru a možno aj tam sa ťa opýtame na toho Kukureju, pretože ty si vždycky fanúšikom, aby tým, ak hrá na wingbackov, mal 4 kvalitných wingbackov. Kukureja určite je kvalitný, ale či to nie je až trošku už moc? Jakoby Chelsea má dva nejdražší levý backy snad v historii fotbalu, pokud se nepletu. Ne, Mendy stál víc než Chilwell. Podle mě. Jo? Kukureja píše Transfermarkt 65. To Mendy asi nestál. Ne, ale Chilwell stál pade podle mě a Mendy šel v 55. Ok, tak 2-3. Tak se podívej se radši, jestli nestál třeba 48. Tak ale Mendy už tak nemá registračku, takže on už nie je futbalista. No, ale nevezemeš mu toho tu cenu. No dobré, tak dobré no. Stejně jako Lukaku je nejdražší hostování v historii. Puj. A Greenwood je největší talent ve vězení. No, ale začíná mít konkurenci. No. Luky, pojď. Jaká byla ta otázka? No začal si toho Kukureju rozprávat, dva nejdražší ľaví beci, který vlastně nejsou nejdražší, ale jsou prvej trojke. No jasně, hele, co se týče těch backů, tak za mě ten přestup Kukurey, nejdřív jsem si říkal, že ty vole,
další levej back, když tam je Chilwell, který je jako úplnej blázen. A na druhou stranu musíme se podívat na to, že Chilwell častý zranění, fakt často chybí. Další věc je, že na wingbacky tam prostě potřebuješ ty hráče víc točit a v neposlední řadě Kukurea může hrát i stopera. Mm. Takže tady z tohohle pohledu je to za mě dobrý přestup. Otázka, jak moc by ho chtěli, pokud se má přijít na čtyři obránce, jo? Tam už za mě za stolik úplně jako potřeba není, takže to je prostě jako diskutabilní, ale obecně ho hodnotím jako výborného hráče, ale ta cena je stejně za mě přestřelená. Jako je to po jedné prostě sezóně je to určitě ano. No, je prostě hrozně ještě, drahé. Ještě doplním, že pri ňom je zaujímavé to, že sme ho kvázi vyfúkli domu City. Zober, že by bol ešte v tom City, že by bol akože do rotácie, však to by bolo už naozaj, že neuveriteľná brutalita. No jasne, no. A tak City za ní nechtiel zaplatiť tie prachy, no, inak by skončil City, no. City ponúkalo, myslím, 50 maximum. Abo 40, ale myslím, že celkově ten deal není až tak strašný, když se veme v potaz, že vlastne se tam uložil Colwell, který má neskutečný potenciál zadarmo na hostování vlastně. Mm-hmm. A oni ho chtěli koupit, že jo. Mm-hmm. To je pravda. V podstatě to by bylo třeba 20-25 míčů. Takže kdyby se to odečetlo, tak myslím si, že možná se připlatilo i za to, aby prostě ten Colwell tam nešel na stálo. Mm-hmm. Ale to jen tak jako uvažuji. Je to možný, no. Ale obecně ty hráči třeba co se týče toho Fofany, tak za mě Fofana je obrovský talent. Je tam otázka toho zdraví. Tam je samozřejmě otázka toho zdraví, jestli on dokáže navázat na ty výkony před zraněním a tak dále, jestli dokáže vydržet zdravej. Ale co se týče jakoby jeho kvalit nebo jeho potenciálu, tak za mě je Fofana výborný. Koulibaly mě zatím zklamal, ale úplně bych ho neodepisoval, protože vím, že viděl jsem ho jako několikrát. On Koulibaly měl trošku i v minulosti problémy s tím, že on dělal kiksy. Že on odehrál drtivou většinu sezóny hodně dobře, ale během té sezóny se mu prostě povedlo pár kiksů. Blbý je, když ty kiksy ti vyjdou na ty velký zápasy. Jednak by som tak podotkl ďalšiu vec, Koulibaly byl stále, tak by som povedal trošku maskovaný tým, že je v talianské ligy a v Neapole. A no jednoducho od tých hráčov jednak človek nemôže sledovať všetky zápasy, ani médiá nesledujú, by som povedal, tie veľké, takže vyslovene všetky zápasy. A Koulibaly, keď sa ukázal, tak bol brutálne hypovaný, ale jednoducho nebol až tak na očiach. Jo, je to tak, ono když udiaľ chybu v Neapoli, tak to je, když udiaľ chybu v Tottenhamu, nikto o tom neví, že jo? Mm. To je proste... ale zase Neapol měla Liverpool v Lize mistrů. PSG a docela hrál dobře, to jsem ještě tehdy jako nevěděl. No jasné, to jsou právě ty zápasy, v kterých se ten hráč jakože brutálně vyšvihne, keď hrá dobře, víš. Ale když robí nějakou chybu proti Sassuolu, tak nějaká fotbalová veřejnost ani o tom nevě, hej, že vlastně Koulibaly urobil nějakou chybu, no. Takže tak jsem to nějak chcel vypíchnout, ale klidně pokračuju, Luky. No, a byla to otázka jenom na obranu nebo na... Na obranu, celkovo to nějako zhodnotit těch hráčů, kteří přišli. Jo. No. Tyhle jakoby dobrý, co se týče toho Koulibalyho, tak za mě, hele, za tu cenu to podle mě ani nemůže jako být provar, že i kdyby se ve finále neprosadil, tak to za to prostě stálo to zkusit minimálně a za mě to v životě nemůžu přestup Koulibalyho hodnotit prostě špatně, protože jasně po bitvě každý generále jsou přestupy, které nedávají smysl a tohle za mě smysl prostě dávalo. Mm-hmm. U něho jediná věc je 4 roky a tuším 270 tisíc plat. Toto je už taká raketa, ale zase ide o to, že naozaj ten pomer ceny a toho platu, keď to tak dáš do súčetu, tak je to OK, ale zase ten plat je naozaj že brutálny. Ešte, rovnako ako pri Sterlingovi, tam pozor, tam ešte dokonca 315, ak sa nemýlim, na 5 rokov no, tak a ešte jedna nová opcia. 5 plus 1, no. Sterling je talent. Je tak. Do smrti talent z Liverpoolu. Tak Dybala. Ja len doplním, že Koulibaly tam sa možno ešte aj priplácalo na plate akože na tom, že jednoducho Chelsea ho strašne potrebovala. No jasne. Keď si vezeme, že Chelsea nemala vôbec obranu. No tam nemieli nikoho, no to jako bolo šílený. No. To bolo úplne. Takže to... Tohle jako za mě v pohodě, když se ten pravý back vyřeší Loftusem, kterýho já prostě mám hrozně rád už dlouho a už jsem si dokonce ani nemyslel, že se někdy vrátí do Chelsea do nějakého pravidelného hraní po těch všech zraněních, které se mu děli, ale já jsem byl jako už za Mourinha velký fanoušek Loftuse, takže jsem rád, ať už Loftus bude hrát jako kdekoliv, i kdyby to měl být ten pravý back. A mně se na tom wingbacku líbil a dovedu si představit, že i to pravýho backa pod Potrem by teoreticky mohl zahrát. Určitě bych ho viděl radši než Aspiho na backu. Za mě Aspi na backu je totální katastrofa. On je prostě pomalej už a já to, no vím, prostě za mě v tříčlenné obraně OK,
ale na beku jako vidět tam Aspiho utíkat dopředu za mě není vůbec dobrá varianta. No. Mm. Roky neujebeš, jak se hovorí no. U nás, bohužel. To, na to trojstoperika, ano, ale už to nejlepší má za sebou. Souhlasím, no. Ale pořád jako důležitý hráč za mě do jako squad play. Je dobré, že ostal. To jednoznačně, je dobře. Mm. To určitě. To keby ještě skončil z tej Barcelony, tak to by si z nás Barcelona už takú devku spravila, že to už by bol naozaj, že tam už podľa mňa išlo aj že o princíp, chápeš, ja. Že to už si proste museli povedať, že kámo, to už naozaj. Vyhrali sme, že sme im dali Honzalu. Ne asi. To je dobré. Ve finále sme vyhrali. Nevadí, že on zobrali Rafinho a všetky tých futbalistov. Dali ste im Alonza. Vieš čo? Prečo pozor, futbalistov typu Rafinha, Kunde a podobne, to sú hráči, ktorých ja vyslovene nechcem už to. Vážne? Ani Kundeho? Na čo ti je hráč, ktorý tam nechce byť? Ktorých tvoje mužstvo považuje za... Veď my sme není Dortmund, že proste idem sa rozohrať a idem niekam. Hej, čiže proste ja sa na to pozerám tak, že tie prestupy, že nevyšli, tak z môjho pohľadu to je, že vďaka Bohu. Takí hráči vyslovene naozaj, chceli. No jasne, potom vyšli zase inám. No. Čiže na čo? Naozaj, radšej zoberiem Fofanu, priplatím 20 mega a budem sa pozerať na to, že ako Mali sa fotil Vesel Chelsea, aj keď verím tomu, že tých fotiek v kluboch dresov nájde na každý klub, kam by prestúpil, by našiel jeden. Hej, ale a fotku z mládi. Hej, ale určite mi to je sympatickejšie, jak proste nejaký Kazimert, ktorý proste použije Chelsea na to, aby si proste vybuchal viacej peňazí a podobne, takže to je za mňa to isté, jak Mbappé, hej, to spraví Realu Madrid, čo je že úplne že vrchol všetkého, tak proste za mňa takíto hráči radšej nie a radšej o trošku horší, ale proste so srdiečkom. Samozrejme, týmto chceme pozdraviť Fernanda Torresa, ktorý verejne vyhlásil, že Manchester City bola prestupová stanica. A ja chcem takúto prestupovú stanicu mimochodom. No a môžeme to nejako už aj ukončiť, tak akože možno trošku pre fanúšikov Chelsea, tak trošku frustrujúco, alebo ako, ale v lete nám odišiel na hosťovanie Romelu Lukaku, okrem iného. Samozrejme odišiel aj Timo Werner, ale to by sme si už nechali na inokedy. Hlavne ten Lukaku bol taký ten najväčší pojem, to bol ten posledný diel skladačky, ktorý si zlepšil prvý dotyk, nakoniec si toho teda nezlepšil. Odchádza na hosťovanie 8 miliónov, žiadna výkupná klauzula, išli už reči, že Lukaku tam chce ostať, blablabla, už od decembra si proste písal s manažerom Interu aj so všetkými riaditeľmi, ale situácia sa možno zmenila, neviem ako to vnímate vy a aký máte názor na Lukakua. Ja ho osobne som ho nikdy nemal rád ani v United, to bol proste des, hrúza, radšej fakt ten Danny Welbeck, ale myslíte si, že je tam ešte nejaká šanca, že by Lukaku proste pod tým Tuchelom mohol dostať priestor, šancu, že jednoducho tou zmenou manažera, že sa tá kapitola ešte definitívne akože neuzavrela a chcete ho vôbec a čo vlastne vravíte na to, že borec stál 120 miliónov a neukázal prakticky nič okrem jedného rozhovoru. Julo, môžeš ty. Ja pevne verím, že v trese Chelsea už nikdy neuvidím. Naozaj, že je mi to jedno, keby ho Inter kúpil aspoň za 40-50 miliónov, tak je mi to vo finále úplne, že hookers. Boli to Romanové prachy. Pre mňa, môj parťak z podcastu Muťo, teraz naposledy na kanál Sport Plus spomenul v relácii, že nádej je to, čo ťa zabíja vo futbale. A keď došiel Lukaku, tak pre mňa to bolo naozaj, že to posledné puzzle, ktoré to proste malo všetko dať do dokonalosti do mužstvo. A presný, ale úplne presný opak bol pravdou, čo je pre mňa že neuveriteľné. A čo sa týka toho proste rozhovoru, naozaj, že neodpustiteľná vec. Hej, za mňa absolútne. Ja som bol tak sklamaný z Chelsea, aj fanúšikov, aj trošku z Tuchela, trošku dosť, že on po tom debilnom rozhovore, hneď ako sa uzdravil, tak dostal tuším 7 alebo 8 zápasov v základe non-stop a proste fanúšikovia mu tlieskali a podobne a ja som bol z toho naozaj, že neuveriteľným spôsobom znechutený. Takže, ako som povedal, Romanové prachy a nech skončí hocikde, po prípade kľude na tribúne, mne to je úplne jedno. Ja jeho v drese Chelsea naozaj, že nechcem ani vidieť. A ešte k tým hráčom, čo odišli, zabudol si spomenúť Hudsona Odoja. Jo, to je ten hráč, ktorého Bayern chcel kúpiť za koľko 80 či koľko miliónov. To bolo tiež neuveriteľné. Mohol to byť super deal, ale každopádne
Potter sa vyjadril, že očakáva, že už v januári ho chce stiahnuť naspäť. Bolo by to za mňa super, lebo proste je to, je to ďalší jeden one of our own. A už pre, keď odchádzali títo naši hráči ofenzívni, tak priznám sa, že ja by som určite radšej si nehal Tima Wernera aj Hudsona Odoja ako Ziyecha s Pulisicom. Mm. Takže čo týchto vecí týka, tak hovorím, Lukaku je pre mňa absolútne, že tuj, keď sa budete o ňom baviť pár minút, tak budem ticho. Fakt, že pre mňa, keby som ho videl, že ide oproti mne na ulici, tak obidem na druhú stranu chodníka radšej. A som zdravý na to Hudsona Odoja, že kedy sa vráti a ako bude. Ja vám dopoľujem, že z tých ofenzívnych hráčov odišiel ešte aj Michy Batshuayi, to je určite dôležité. Ľubo, ako to vidíš ty, kauza Lukaku, a kľudne aj k tomu Wernerovi tam môžeš pár slovíčok prehodiť, alebo k Batshuayovi, vyber si, kto je lepší. To je dobrý výber. Za mňa Michy. Tak Michy je... Michy je legenda proste. Ale to je takový záhadný přestup hrozně, on ten vybouchnul v Marseille, že jo, takže samozřejmě za sebou měl prostě legacy Drogby. A Lukaku má legacy Drogby, pozor na to. Ne, ale myslím, že přišel i z Marseille, víš, jakože ze stejného týmu. A vlastně nikdy moc nedostal šanci a to stál přes 40 milionů, pokud si pamatuju dobře. Mm. Dal titulový gól pod Kontem, ale vlastně říkal, že nikdy, nikdy vlastně nedostal šanci. Teď taky dal nějaký rozhovory, ono to je vždycky pak zpětně zajímavý číst, co ty hráči řeknou o tom klubu. Samozřejmě nemůže být se všema asi zacházeno spravedlivě. Určitě souhlasím s tím, že bych se nechal Wernera s Kalumem, ale na úkor jako Ziyecha s Pulisicem. Lukaku, já si myslím, že tam není co dodávat. Já jsem mu tam největší, přesně největší to zklamání je, že mu lidi věřili, že prostě zase tu Chelsea vrátí na nějaký trůn a on vlastně úplně bodnul dozad. Já si jenom říkám, co se muselo stát tak hroznýho, že jestli to fakt byla jenom práce agenta, nebo na něj tlačili i z toho Interu, aby prostě odešel. Protože nějak se mi nechce věřit, že bych chtěl vůbec do té Chelsea jít, tak proč se to vůbec jakoby stalo. Je to pro mě záhadný, to se asi nikdy jako nedozvíme. Nicméně... Money. Asi jo, no. Nicméně prý už je dohodnulý ústně rovnou, to hostovačky byla dvouletý, že ten jeden rok se nějak automaticky prodlouží, což je dobře. Asi můžeme doufat, že se tam vykope nějakou cenu a půjde prostě z nějakých 50-60 tam prostě potom natrvalo. A jinak nevím, co s ním budeme dělat. Když se uvidím trénovat na přípravě, normálně v soupravě, tak to umí nervy. Ale Odoj jsem zvědavej, jak dopadne. Myslím si, že bude hrát přesně tam, kde hraje Sterling, anebo to bude hrát na druhé straně místo Reese, a Reese bude hrát třeba stopera v nějakých rozestaveních. Moc nevidím, že by se dostal dopředu. Jedině, že by se zašlo hrát na 4 backy a on by mohl hrát křídlo, kde je prostě podle mě automaticky nejlepší to jeho využití, ale prostě u něj je problém, že on má za nějakých 80 zápasů, samozřejmě chodil někdy z lavičky, někdy nechodil, ale má prostě 4 třeba, jo, což je samozřejmě strašně málo. Je to mladý hráč, myslím si, že ho všichni mají rádi, on nikdy nedělal nějaký problémy, že by chtěl odejít nutně a tak dále, všechno bral tak, jak prostě přišlo, ale statisticky na útočního hráče je to jako málo, ale určitě by jsem na to zvědavý a hrozně by mě to potěšilo, kdyby se takovýhle kluk chytil v té Chelsea. Uvidíme za pár let, jestli jsme měli přijmout 80 mega. Myslím si, že kdyby se to stalo, tak frér teď prostě je na úrovni Saného s Komanem a bude řádit Bayernu. Ale tak být na úrovni Komana prostě... by mal možno 2+5, to je zase, pojďme si upřímně. To je pravda. Trošku no, rýpněm statisticky... do fanoušikov Bayernu trošku, musím vždycky. To je pravda, ale jedna věc je prostě ten potenciál, který tam je neskutečný. Určitě já ano, si myslím, určitě že ano. Je to... S Jamesem je to nejtalentovanější hráč z akademie, který tam za dlouhou dobu prošel, ale druhá věc je to dostat na tom hřišti. No. Mm-hmm. Že... Já jenom doplním, že keď Borec má 2+4 a chceli za něho dať 80, tak Antony dal 8+5 a dali jsme za něho 100. Takže zase, akože, pojďme si upřímně, no nie je to až také zlé. Luky, čo ty a Lukaku? A tam to můžeme nějako aj ukončit. Ještě bych jenom řekl k tomu Kalumovi, že prostě on v tomhle Leverkusenu zase hraje dobře. Mm-hmm. A má 0+0. Fanoušci, ale prostě má 0+0, má 0+1 možná. Oh. Prostě
A to ne, jako v tom velkém fotbale vlastně nestačí. Jasné. Hrát dobře. Už souhlasím. Čísla jsou čísla. No. Čísla jsou čísla, rozhodně. To vždycky mi vravíme. Čísla jsou fakty. No, samozřejmě. To říkali kontrafakti už dávno. No, samozřejmě, ne vždycky je to pravda. Že jednoducho, keď máš čísla, že si automaticky dobrý, hej, ale no, jednoducho od ofenzívneho hráča očakávaš, nie, že sa na ňa bude iba dobre pozerať, ale že bude mať aj nejaké tie góly a Ačka, áno. Takže pozdravujeme nášho Kingsleyho Komana, takto na diálku. No a Luky, čo ty a Lukaku? Taky souhlasím s tím, že v Chelsea už, ne, že já ho nechci vidět, on klidně ať tam je, mě jako vůbec nevadí, ale asi pro Chelsea to nedává úplně smysl a já úplně souhlasím s tím, že mít v klubu hráče, který za tebe nechce hrát, je prostě blbost. Já jsem nikdy nebyl fanouškem prostě tohodle, že držet ty hráče těžce na sílu. A myslím si, že Lukaku už se ani v dresu Chelsea nikdy neobjeví. Já si úplně nejsem jistý, jestli on jako může fakt skončit v tom Interu, jestli oni na něj fakt budou mít těch 50-60 milionů. Ono, aby to nakonec neskončilo nějakou hostovačkou a nešel tam v vozovkách zadarmo, až mu skončí po 5 letech hostování. Takže to je spíše, s tím Lukakem možná bude problém, že on má velký plat a Inter nemá prachy a nikdo jiný, ne že by ho nechtěl, ale on je takový jako specifický, že jemu fakt ta Itálie sedí Lukakovi, já si myslím, že on by měl dohrát kariéru v Itálii. A pochybuji, že z Premier League ho nikdo nekoupí Lukaka, že jo. Maximálně jakoby, kdyby úplně nějak ustoupil, tak by ho mohli chtít ty druhořadý týmy ve stylu West Hamu a tak dále. Mm. Ale nikdo z těch top 6 Lukaka jako chtít nebude. Takže on vlastně v Premier League jakoby nemůže, nebo v Premier League nebude. Ale ono mimo Premier League nikdo nemá moc peníz na to, aby prostě ho koupil. Že jo? Takže tam to může být složitý s tím prodejem. Já věřím, že Chelsea se ho bude chtít zbavit. Otázka, za kolik to bude peněz. No. A jestli zrovna Inter dokáže prostě našetřit těch 50-60 milionů a dát to takhle do jednoho hráče, kterýmu už taky bude 30 let, taky bych na to nezapomínal. Jo? A pro Inter to jsou obrovský prachy. Jako to ví, jako my v Premier League to moc jako nepociťujeme. Jo, 100 milionů sem, 100 milionů tam. Prostě. To je 100 milionů sem, 100 milionů tam, že jo? Ale pro Inter je to obrovská investice jako na několik let. Jako, rád bych připomněl, že Bale je vyznavačem swap dealu. Setkal se s tím, že moc se to klubom nelíbí, tak můžeme se domluvit s Interem. Ale nevím, co tam je zajímavého. Co má cenu za 3 roky výměnou za Lukaku. Tak jako mají tam dost zajímavých hráčů. Lautara vezmete. Jako... Barella. No, Barella, to by bylo osmý kreativní tam. No. Vyměníš takyho fréra za Lukaku. To ne, já se pýtám, otázka byla, co tam má cenu. Jako Inter by ho určitě nevyměnil, no, ale jakože... No, nevím, to je taky otázka. No, někoho, kdo má prostě hodnotit těch 50, 60 mega. Ono ještě Inter už mal by oslovit dvě banky na predaj, tak možno chceme věřit, že se Inter predá, bude úspěšný, koupí ho bohatý majitel a zaplatí nám toto za to hovno aspoň 50 milionů. A skončí druhý za Ačko. Za AS Rím, sorry. My sme fanúšikovia AS Rím. Nech skončia ako chcú, hlavne neho kúpia. A keď si spomenul AS Rím, na to mám tiket, že vyhrajú Ligu majstrov za 28 kurz. Pozor na to. My sme toho veľkým fanúšikom. Takže... Ja taky, ja som veľký fanúšek titulu pro Rím. Mourinho. Pak až vyhrajú, tak oslavy na oslavách bude repovať Stormzy. A Dybala sa pridá. Ne, asi. Univerzál. Dobre, no. Máme asi všetko. Skončili sme pekne Lukaku, ja som rád. Yes. To najlepšie nakoniec vždycky, ako sa rozpráva. A ja som veľmi rád, že sme skončili pri Lukakom. Že sme skončili s Lukakom, to som ešte radšej. Ja som to tiež. No, tak... no, dobre, poď. Tak jo, hele kluci, ďakujem Lubovi, ďakujem Julovi, že dorazili do podcastu, že sme pokecali, my po delší dobe sme nahrávali takhle zase tady podcast, takže ďakujem kluci, že ste dorazili. No. My ďakujeme za pozvanie. No a... Sme první po dlouhý přestávce. Ste po... A tak Lubo během toho, co se ptal, jestli je první, tak to opustil. To taky, no nevadí, se připojí. No každopádně, já jsem ještě chtěl říct, že my s Vilkem už jsme nahrávali rozkecáno, ale zkoušeli jsme jakoby nahrávat na kameru a tak dále, takže teprve to budem ještě dávat dohromady. Lubo, co jsi chtěl říct, jestli jste první?
a jsem se odpojil. Jsem se chtěl zeptat, jestli jsme první, kdo natáčí podcast. Jo, prvý týmový dokonce, podcast po letě. No. No, ne týmový, dokonce dřív i jak Rozkecáno to vyjde. No, tohle. Jo, to je pravda. Protože my jsme Rozkecáno nahrávali, ale ono to nevyjde, protože jsme zkoušeli na kameru nové věci a tak, takže to potřebujeme ještě vyladit. No, a tak dále. Jsem chtěl říct, že Pride of London. Cože? Že to je Pride of London klasicky. Co je první. I na podcastech. Vle. Jo. Je to je první za Fulhamom jste. Jo. To se ještě vstřeba. OK, no dobrý, hele, tak my se vidíme u dalšího podcastu a zatím dáme Barcelonu. Dáme Barcelonu. Yes. Ahojte. Čau. Ahojte.